Zdravím všechny, já jsem Atreus a máme tady další video. Tentokrát budu hrát solovou variantu hry Imperium. Smíchám teda obě dvě krabice, jak legendy, tak dějiny, a z každé krabice použiju jeden národ. Vezmu si Římany, ty postavím proti sobě, a z legend si vezmu Egypťany, za ty budu hrát, teda já. Samotná hra je teda deckbuildingová záležitost, ve kterém si vezmete národ a stavíte si hezky svůj balíček, ten národ si hezky pěkně rozšiřujete. A byť je to teda karetní hra, tak je velmi komplexní a počítejte herní dobu kolem těch 2 hodin. Samozřejmě v závislosti na to, kolik vás bude hrát a taky jak tu hru už budete ovládat, kolik budete mít nahraných her. Takže klidně se pak třeba můžete dostat i na 1,5 hodiny, ale začátku počítejte určitě přes ty 2 hodiny a více. Hru nám česky přináší vydavatelství Fox in the Box, je určená pro 1 až 4 hráče a podívejte se, že má takovýhle krásný ilustrace, které jsou nejen na krabici, ale jsou pak hezky na kartách, což vlastně uvidíte v tomhle videu. Takže pohodlně se posaďte a jdeme do toho. Než se pustíme do hry samotný, tak bych vám rád ukázal vnitřek krabice, respektive jak je udělaný insert u tady té hry. Je to jedno, jestli vezmeme krabici od legend nebo od dějin, je to udělaný stejným způsobem. Jedná se teda o karetní deckbuildingovou záležitost a to, co chci ukázat, tak je tady právě takovýhle super insert, kdy vy tady máte v každé krabici 8 národů, v každý samozřejmě jiných, a pak tady máte nějaké společné karty, ty si pak ukážeme. No a právě každý národ tady má takhle hezky přihrádku a má tam hezky takhle název na dně té krabice, takže vy to máte takhle pěkně rozstříděný a pokud když dohrajete, tak si ho tam takhle dáte a nemáte pak z toho kupu jednoho nějakého prostě myšmaše. Což je teda fajn, tak uprostřed takhle máte žetony, ty tady mám takhle hozený prasácky, ale samozřejmě vy si je můžete dát rozstřídit. A kromě teda těch národů jednotlivých, které tady jsou, tak právě tady máte jako společné karty a ty tam taky máte popsaný jejich názvy. Což je teda super záležitost, ale pozor na to, pokud si budete chtít ty karty obalit, tak takhle docela tam vůle je, když se podíváte. Ale pak by mohl být problém, co se týče toho, když ten obal budete mít větší, než je ta karta, tak by to mohlo zvedat ty rohy a ohejbat se to dole. Jo, že on ten spodek toho insertu je jako zaoblený a ta karta obalená by tam nemusela úplně sednout. Takže 2 možnosti. Buď teda úplně si vzít přesný obaly, aby byly přesně seděly s velikostí té karty, anebo prostě se dá ten insert. Mnozí, co jsem viděl, že někteří to udělali, tak ten insert dole nastřihnout a tím to hezky dosedne skrz ten insert až dolů na tu krabici a je to taky v pohodě. Jo, jenom ale upozorním na to, že by tam mohl být tenhle ten problém, takže když byste si třeba chtěli koupit vaše oblíbené karty a byly by trošku větší, než je tady možno, tak by mohl nastat tento problém. To jsem chtěl zmínit. A když jsme u toho, tak bychom si i mohli mrknout, jak přesně ty karty jsou velký, abyste to podle toho mohli koupit. Jo, takže prostě vidíte 6,3 má ta karta a bude to, myslím, že 8,8, tak jo. Takže zbytečně nekupovat další obaly, dělalo by to pak problém. Tak. Tady u toho jsem se chtěl zastavit, myslím si, že to je docela dobrý zmínit a můžeme postoupit dál ve hře. Nejprve teda si něco řekneme, jak to vlastně funguje obecně a pak se ještě vrátíme k tomu, jak to funguje, když to hrajete v solo variantě, protože zase samozřejmě to má svoje trošku upravené pravidla. Jak už jsem zmínil, ukazoval v těch krabicích, každý hráč nebo respektive každý ten národ má svůj speciální balíček. Já teda budu hrát za Egypťany a proti mě bude automatizovaný hráč hrát za Římany. Můžeme si něco nejdřív říct o tom národu a pak si řekneme něco o společných kartách, o společné
nabídce, se kterou budeme brát. Takhle vlastně každý hraje se svým balíčkem, každý ten národ funguje trošičku jinak oproti zase jinému národu. Když ještě to vezmu hodně obecně, tak když bych porovnal Imperium dějiny a legendy, tak dějiny bych řekl, že jsou takový ty národy takový jednoznačnější nebo takový jako jednodušší za ní hrát a legendy jsou spíše jako trošku jako víc komplexnější, složitější, obtížnější ty národy. Takže pokud chcete s tohle s tou hrou začít, tak bych doporučil nejdřív mrknout na dějiny a pak, když vás to bude bavit, tak se pustit do legend. Samozřejmě je úplně jedno, jestli začnete s legendama, tak začnete s legendama, protože se vám třeba prostě ty národy, které tam jsou, líbí. V dějinách jsou národy, které prostě nějaký, jsou nějakým způsobem historicky daný, a legendy jsou národy, i když teda Egypťani teda patří do legend, tak je to jako legendární civilizace, a v legendách jsou třeba jako Artušovci, utopisté, Atlantané a takovýhle národy, které třeba prostě jako není podložený, že existovaly, jsou to spíš jako nějaký bájný národy. Tak to jenom, aby jsme si rozlišili tady ty dvě krabice, takže ty typy těch národů, které tam najdete, a že ty legendy jsou takový spíš jako složitější a dějiny jsou spíš jako jednodušší. A když si koupíte obě krabice, tak najednou máte prostě krásně 16 národů, máte z čeho vybírat, máte dvě sady společných karet a myslím si, že kupu zábavy. Tak a teďka pojďme se vrátit k tomuhle. Vezmete si všechny kartičky příslušního k tomu národu. Jak to rozlišit? Každá ta karta má takhle v rohu svoji specifickou barvu. Jo, vidíme to tady, vidíme to tady a vidíme to tady. Byť tam některý mají symbol, některý tam nemají ty karty, některý tam mají jiný, k tomu se ještě jako dostaneme, ale vezmete si zkrátka takhle balíčky. Pokud by se vám zdaly některé barvy stejné, tak se všimněte, tady je takovýhle kód a tohleto dvojka značí, z jaké je to sady, dvojka jsou legendy, jednička by byla z dějin, takže tohle je z legend, pak je tady zkrátka Egy, to znamená, že Egypťané, takže na všech těchto těch kartách bude tento kód. No a pak tam máte, jaká je to karta a lomeno počet karet, takže víte, že v tom balíku egyptským máte mít 23 kartiček, takže všechny ty karty, které se týkají toho národa, dohromady dávají počet 23, takže tímhle tím způsobem, když si to nějakým jako zamícháte, protože někdy třeba můžete dávat karty soupeři, nebo samozřejmě smícháváte s tou společnou nabídkou, tak tímhle tím způsobem je rozstřídíte. Takže vezmete si balíček národa, tohle je vaše taková karta národa, respektive karta mocnosti, ta má Bčkou nebo Ačkou stranu, ta Bčková je spíš jako pro začátečníky a ta Ačková už má jako nějakou složitější schopnost. Řekněme teda, že budeme hrát s Ačkou stranou. Tak, pak máme tady karty, řekněme takový jako začínající, ty mají tady ten růžek barevný, ale bez žádného symbolu a to je vlastně váš počáteční dobírací balíček, se kterým budete fungovat. Ten si dáte takhle vedle té vaší karty mocnosti a z toho budeme brát. Pak tady máme karty národa, ty se tady umístil tak všechno, můžeme si ukázat a tady s tou tečkou je karta přerodu, řekneme si, k čemu to slouží. Tady na těch kartách národa, nebo respektive to bude balíček národa, je takovýhle měsíček, jo. A to jsou karty, které vlastně si budete vylepšovat ten balíček, jo. A budete je předávat do toho svého původního. Ve chvíli, kdy se vám podaří tam dát všechny a tady tato do toho vašeho balíčku, respektive vy předáváte do odhazovacího balíčku, zamícháte a kolik karet si máte dobrat, tolik se zase doberete a tím vlastně jako vytvoříte dobírací. A ve chvíli, kdy tam přidáte i tuhletu, tak jednak vidíte, že tady máte takovouhle stavovou kartu, na níž je barbaři a ta karta má dvě strany, na jedné straně jsou barbaři a nejdřív je říše. Nejdřív začíná většina národů jako barbarská, některé národy se ani z říše nestanou, budou stále barbarské a některé jsou rovnou na začátku jako říše. Ale zpátky k tomuhle. Jsme teda Egypťané jako barbaři, jo, ještě prostě nejsme nějakým způsobem vyvinutý a v momentě, když teda bychom tuto kartu přidali k nám do odhazovacího balíčku, dobrali si ten balíček toho národa, tak se předěláme na říši
a můžeme sahat do posledního typu karet, a to je tyhle, který mám lícem vzhůru. To jsou karty vlastně jako budování vaší říše. Vidíte, že tady mají ten symbol té říše, stejně jako je tady. A to jsou karty tady s tou hvězdičkou. A ty už si nedobíráte náhodně, ale ty máte k možnosti si vybrat, jakou chcete, když ji máte přidat do svého balíčku. A musíte ale zaplatit cenu za vybudování, které je zobrazena tady. A mimochodem tohleto jsou žetony nebo platidla, které se týhletý hře využívají, ty si taky řekneme. Jo, takže takhle postupujeme. Máme tenhle ten dobírací balíček, tímhle ho vylepšujeme, tady máme nějakou schopnost, tohle tam přidáme, v momentě, když to tam přidáme, tak se z barbaru vyvineme na říši a potom, až teda tohleto bude pryč a budeme moci se vylepšovat, takzvaně jako budovat, tak budeme budovat tyhle ty karty, které si vybíráme tak, jak chceme. Na těch kartách jsou pak vítězný body, nejenom na těch, ale na všech jako různých těch hře. Ty vítězný body se pak sčítají na konci, kdo jich bude mít nejvíc, tak ten vyhrává hru. Jo, takže samozřejmě chcete získat ty s těma nejvíce, ale zase ty nejvíce mají třeba nějaký jednorázový efekt a třeba ty, co mají míň vítězných bodů, tak sice mají míň, ale dávají vám tam nějaký efekt, který třeba budete častěji protáčet. Jo, to je různorodý. Takže vrátíme se na tu barbarskou stranu. No a tohle to je vlastně tak jako v rychlosti, jak funguje ten balík. A to solo si nechám nakonec. To je velmi podobný, ale funguje to trošičku jinak. A teďka vlastně se můžeme přejít k té společné nabídce, jaký jsou tady společné karty. A pak si řekneme vlastně, co ve svém tahu jako můžeme dělat. Jaká je tam nabídka těch akcí, které můžeme provádět. Takže, abych to řekl termínově správně, tak si tady dám takový taháček stranou, ale pojďme se teda vrátit k té společné nabídce. Tak, máme tady takovouhle žetony nabídky, jo, z těch prostě jako poskládáte prostě takovýhle řetěc, ale je to rozdělený na tři díly, ale to vůbec nevadí, poskládáte to v tom typu a pojďme třeba tady od konce. Tady ty karty červený neslouží k ničemu jinému, než aby vám prostě ten balíček nebo ruku plevelili. Jo, prostě ty nedělají nic hezkýho a na konci vám dávají minus dva body. Takže tyhle ty karty budete snažit zbavovat. Ale vy nějakým způsobem budete získávat a nějaký už máte třeba v balíčku zamíchaný. Jo, ty můžete taky vyházet, i když je tam ten růžek té vaší barvy, tak to vůbec nevadí. Když se jí máte zbavit, tak ji prostě přidáte sem a ta karta funguje úplně stejně, jako kdyby to byla karta prostě tady z té společné zásoby. Tohle to nejsou karty, které nějakým způsobem chcete získat, nebo je budujete, nebo to. Tohle to je prostě jen balíček, na který to odrazujete. Zmíním, že když už jsme nakousli tohle ten balíček, tak jak se dá tady vyhrát či prohrát? Řekl jsem, že to je na vítězný body, ale ne vždy je to s vítěznýma bodama, vlastně ne vždy se to hraje na vítězný body. Protože ta hra končí několika způsoby. Může skončit, když tenhle ten balíček se dobere a zmizí tady poslední karta. Tím pádem se nekouká na body, ale kouká se, kdo má nejvíc karet u sebe. Prostě někde ve své herní oblasti na ruce a tak dále. Ten, kdo jich má nejvíc, tak ten prohrál hru. Kdo jich má nemín, tak ten vyhrává. Bez ohledu na to, kdo kolik mě bodů. Takže to je jeden způsob ukončení této hry. V momentě, to je takzvaný kolaps. Znamená, že se doberou všechny karty nepokojů. Jo? Přiznám se, že na to úplně jako neumím hrát, ale dá se na to nějakým způsobem hrát, že některý hráč má málo nepokojů u sebe, vidí, že má docela i málo vítězných bodů, tak se to zkusí jako v tom tahu vyházet a dát ty nepokoje soupeři a ten vlastně ho prohraje, i když se zdá, že těch vítězných bodů by měl jako hodně. Někdo to třeba na to hraje, přiznám se, že ještě takhle jako daleko nejsem, ale může tato situace nastat. No a pak nastává situace, kdy se řeší vítězný body a to je několik způsobů. Máme tady společný dobírací balíček, který je pro všechny hráče. Ten, kdyby měl dojít, i když to se mi tak ještě nepovedlo, tak hra končí. To
To je jeden způsob. A sčítají se vítězný body. Nebo tady máme balíček karet slávy, což jsou taky jako speciální karty, ke kterým se jen tak nedostanete. Budete rádi, když se k ním budete dostávat. A když doberete tento balíček a vytáhnete kartu Král králů, tak řešíte efekt na té kartě a vlastně tím taky spouštíte konec hry. Takže to máme slávy, to máme tady ten společný vybírací balíček. A pak se ještě může stát, že když vybudujete vlastně poslední kartu z vašeho balíčku budování, tak tím způsobem končí taky hra. Teďka nakousnu to solo. Když bych dobral tento balíček vlastně soupeře, tak končí taky hra. Tak, to jsou způsoby, jak lze ukončit hra. Samozřejmě ještě každý ten národ to má trošičku jiný. Tím, že ne každý se může stát jakoby tou říší, tak nejde o karty, jako, že vybuduje všechny karty budování, ale má tam trošku jako jiný podmínky. Teďka jsem to řekl tak jako trošku obecně, co teda třeba platí tady v mém případě pro ty Egypťany. A teďka zpátky k té nabídce. Tady už jsem nakousnul, že jsou ty karty slávy, ty třeba můžou přinést klidně 10-11 bodů, jo, což je docela dost. Pak tady máme takzvané karty regionu, to jsou tyhle ty žlutý, tím budete rozšiřovat svůj, vlastně tu svoji říši, ten svůj národ, to svoje území těmito kartami a budete mít tam nějaký efekty, třeba získej tento žeton, tady tenhle ten žeton, budete tam moct, vlastně ty národy, teda ty regiony, i slouží k tomu, abyste nahlíželi do toho balíčku té slávy, protože existuje taková karta zvaná sláva a ta říká, abyste opustili tři regiony, které máte vložený, to znamená, že odhodíte na svůj rozhodovací balíček a můžete se tady do toho balíčku dostat. Jo, takže mimo jiné tomuto, a nebo prostě těžíte z těch regionů, jo, berete tam surky a tak dále, tak to jsou regiony. Pak jsou tady necivilizovaný a civilizovaný balíček. Necivilizované, to už jako, jak ten název napovídá, s těmito karty budete začínat spíš začátku, některé jsou barbarské, to rovnou teda taky řeknu. V momentě, kdy jste barbaři, tak můžete hrát barbarské karty. Až se přetočíte na říši, tak barbarské karty hrát nemůžete a můžete hrát jenom tady ty karty s tou říší. A obráceně. Pokud jste říše, tak už pak nemůžete hrát barbarské karty. Jo? Ne všechny ty necivilizované jsou barbarské, možná dokonce jich pár je jenom barbarské. Jo? Tak to jenom takhle zmíním. Pak tady máme ty civilizovaný, já to vlastně jako můžu ukázat, tak ty jsou právě tyhle s tou říší. A ty asi úplně nebudete chtít ze začátku, protože v momentě vy je můžete jako nabrat, oni mají tam taky docela nějaký body, ale tím, jak nejste vyvinutý v říši, tak je nepoužijete. Jo? A u nějakých národů je docela těžký se dostat do říše, některý to tak třeba nepotřebují říši, některým se to jako líbí víc hrát jako ve stavu té říše. No a pak tady máme společný balíček, kde je poslední typ karet, který je tam zamíchaný, a to jsou takzvané poddaní, tady tyhle ty vlaječky. Jo, to jsou nějaké jako různý národy, které zase třeba něco přinášejí jednorázově, nebo to třeba dostanete 4 vítězný body, nebo dostanete 4 materiály a tak dále. A ty tady nemají svůj vlastní balíček, ale ten je smíchaný s těmi ostatními. Jak to funguje? V každém balíčku máte 6 náhodných karet. Jo, 6 území nebo regionů, 6 necivilizovaných a 6 civilizovaných. Z těch, teď už dělám to jako setup, vezmete vrchní kartu, koukal jsem na ty karty, nekoukal, tak to můžu vyložit. Tady na ty nevím, na ty jsem taky nekoukal, to nevadí, zamícháme to a vyložíte jednu takhle a pak vezmete z tohohle. Je, super, kouzlo. A tu taky vyložíte, jo, a to bude nabídka. Pak vyložíte dvě karty tady z těch. Jo, a vlastně tady z toho balíku vždycky budete doplňovat dvě. A tohle je vlastně mix toho, co zůstalo tady z těch, plus ty podaní. A tohle je prakticky nabídka těchto 5 karet, ze kterých budete brát. Teďka ještě zmíním, že se přidávají karty nepokojů pod vlastně všechny karty, krom karty území. Jo, takže tady máme necivilizované karty, přidáme
Tady máme civilizovaný, přidáme. Tady máme necivilizovaný, přidáme. A tady máme kartu regionu, tak tam se nepokoj nepřidává. Protože vy, když to berete, tak to můžete brát i s tím nepokojem. Ale to si ještě řekneme vlastně, jak se ten efekt, jak se ta mechanika nazývá. Tak a teďka, za chvíli se vrátíme k tomu, doplníme tu solo variantu a teďka, co můžu ve svém tahu dělat. Mám možnost na výběr ze tří věcí, jo, ve svém tahu a nejčastěji budu dělat tu jednu. Jednak je to aktivace, ta druhá je inovace a třetí je vzdorování. Myslím si, že inovaci jsem si snad zahrál jednou, možná ani ne, jo, takže na tu inovaci teďka zapomeňme. A pak tady máme teda vzdorování a aktivace. Začneme u toho lehčího, vzdorování. Mám, co to je teda jako za typ akce? Vzdorování není nic jiného, že vezmu všechny nepokoje a zahodím je. Jo? A tím prostě jakoby, jak kdyby pásnu celý svůj tah. Ale zbavil jsem se nepokojů, protože v momentě, kdy jich mám hodně, mám jich klidně 5 a mám je na ruce, tak se jich můžu tímto způsobem zbavit a tím jsem se prostě vyhnul minus 10 bodům, což je docela dost. Ale zase vám to nedovolí něco nakoupit nebo něco vyložit a protočit svůj balík. Takže to vzdorování taky nehraju často, snažím se to nechávat jako na pozdější fázi hry. Tak. A teď k tomu nejčastějšímu, co budete nejvíc dělat ve svém tahu, je takzvaná aktivace. A tam můžete dělat vlastně tři akce. A ty tři akce máte tady v té hře označení tady těma třema žetonama, což je parádní věc, protože vezmete kartu, zahrajete ji, buď ji vyložíte do svého prostoru nebo na odhazovací balíček, k tomu se ještě dostaneme, a označíte, že jste to zahráli. To byla jedna akce, pak si označíte druhou, třetí ukončíte a hraje soupeř. Jo, tady ty žetony slouží jenom k tomu, abyste si označovali, kolik jste těch akcí provedli. Vypadá to všelijak, ale je to velmi dobrý, protože jak najednou tam budete kombit několik kartiček, tak teďka to jsem zahrál druhou akci nebo první akci, jo. Některé karty mají na sobě volná akce, takže vlastně ty hrajete jako ještě navíc k těm třem, jo. Takže to máme tyhle ty. No a to budete dělat nejčastěji. Prostě ty tři akce plus k tomu kombi třeba volný akce a to je všechno. To je všechno takhle jako velmi nahrubo řečeno. A když už jsme u těch žetonů, tak si můžeme ukázat další. A to jsou žetony vyčerpání. Na některých kartách máte napsáno aktivuj, tak vy prostě na tu kartu hodíte tady ten aktivační žeton a tím jste jako vyčerpali, respektive to je žeton vyčerpání, takže vy jste tu kartu aktivovali a vyčerpali jste ji. Pak zase na konci kola se všechny žetony vám stáhnou, jo, takže třeba tady bude aktivuj, tady bude aktivuj, tady jsem dobírat z balíka, tak to taky tam musím dát. Mám jich tady jenom 5, víc jich mít nemůžu, jo, s tím taky počítat v této hře. No, a pak na konci kole zase stáhnete a dáváte zase zpátky, tak to je neoznačování. A teďka tady máme žetony, se kterýma pracujeme. Jednak tady máme takovýhle Včka, což teda jsou žetony rozvoje, ale Včko, prostě pamatujte si, je to vítězný bod. Každý ten žeton vám přináší jeden vítězný bod. Do začátku máte takhle jeden. Funguje jako žolík, za který můžete směnit, pokud byste... Ne, pozor, pokud byste něco platili, jen tak čistě směňovat to nemůžete na stole, jen tak z ničeho nic. Ale pokud byste něco měli zaplatit, co stojí tyhle ty dvě suroviny, co vám ukážu, tak můžete jimi zaplatit i ten vítězný bod. A to jsou další dva žetony. Máme tady žetony materiálu, což jsou tady tyhle ty růžové cihly. Vypadají tedy jako prapodivně, skoro to vypadá, že se tady ty žetony do té hry nehodí, ale nevadí. A pak tady jsou žetony populace, tady tyhle ty modrý, jo, takže tohleto je nějaký prostě matroš, kterým stavíme a tohleto nám reprezentuje naší populaci, která nám prostě roste tím, jak se rozvíjíme, jo, takže tohleto jsou hlavní věci, které se tady budou točit, plus ty vítězný body. Tak, ty vítězný body samozřejmě se připočtou k těm bodům, co jsou na kartách, tak se připočte i tohleto. A všechno se to sečte. Pokud karty neřeknou jinak, třeba některé národy nebo karty říkají,
za každý dvě populace získají vítězný bod, tak z toho nic nemáte, pokud to na nějakých kartách přímo není napsáno. Jo, abyste pak tohle to jako jich neměli 20 a žádná karta vám neříkala, že za to máte body, tak za to prostě body nedostanete. Tak a teď už se můžeme přesunout k té variantě solový. Co je tady navíc? Jinak bychom takhle mohli hrát už, kdybyste hráli prostě jako s živýma hráčema. Ale solo varianta funguje ještě trošičku jinak. Vy si tady připravíte ten balíček, seřadíte ty karty, vytvoříte takhle jeden balíček a vlastně tady je ten dobírák toho automatizovaného hráče funguje něco jako jeho ruka a bude tady jako mít prostě obrazovací balíček, do toho bude přidávat tyhle ty karty, vylepšovat se taky a v momentě, kdyby tady jako vylízal celý ten balíček, tak je prostě konec hry. Mezi tím má ještě tuhle tu kartu toho přerodu, stejně jako to mám já, a přetvoří se v říši. Teďka vraťme se těm ten číselným žetonům, ty dáte takhle po tyhle ty karty. Jo. Vezmete dobírací balíček. Taky jsem to tam mohl dát trošku hezčej, co já si myslím, že v průběhu to ještě budu různě postrkovat. A hodíte to pod to. No a na začátku, nebo vlastně když bude soupeř na tahu, vždycky odehrám já, soupeř, slunovrat. Slunovrat je taková jako fáze vlastně, teď jsem se trošku to zamotal, na některých kartách máte napsáno slunovrat dvojtečka. Všechno, co tam je napsané u slunovratu, tak vyhodnotíte po fázi, když zahrají všichni hráči u stolu. Takže oběhne kolo, slunovrat, oběhne kolo, slunovrat. Jo? A ten text, tam, kde je slunovrat, se musí vyhodnotit. Pokud je tam někde můžeš, přímo na té kartě slunovrat, dvojtečka, můžeš udělat tohle, tak je to na vás, ale pokud máte slunovrat, dvojtečka, vyhoď tohle, tak to musíte províst, jo? Takže prostě obě kolo, slunovrat a takhle, takže na to nezapomenout. Tomu slouží vlastně tahle ta karta, jenom to tady jako označuje, že to jako existuje, jinak by tady ani nemusel být. A teďka zpátky k tomuhle tomu, když je na řadě on, vlastně po tom, co odehraju já, tak se hodí kostkou a co padlo za číslo, tak na tu kartu se to dá, ta se nebude vyhodnocovat. A postupně se otáčejí tyhle ty karty a vyhodnocují se. A vyhodnocují se tím způsobem, že vy vezmete pravidla pro jednoho hráče a na konci těch pravidel máte všechny ty jednotlivé národy, které buď jsou v krabici dějiny anebo legendy. Jo? A já teda proti mě hraju Římany, tak se najdu Římany a vyhodnocujete podle té tabulky a jedete prostě podle těch symbolů, které jsou na těch kartách, jo, takže prostě budu tady mít ty slávy, tak vyhodnotím ten text, jinak bych jel dál, měl bych tady kartu toho regionu žlutou, tak bych vyhodnotil tenhle ten text, pokud bych ho nemohl vyhodnotit, tak se posunu dál na nějakou nejbližší kartu. Tohle to řešíme, když vidíte tenhle ten symbol, když jsou Římani barbarský, pak pojedeme, až se vyvinou říši podle této tabulky, když budou vyvinutý v říši, jo, takže asi tímto způsobem to vlastně uvidíte, no a asi jako ještě zmíním teda, že vy si můžete vybrat obtížnost té hře, ještě kampaň můžete tady hrát samozřejmě, si můžete obtížnost a řekněme, že jsme u nějaký prostě té střední UV vody, jo, jsou tady nějaký upravující pravidla, že vám to trošku změkčí to, co je tady, anebo by vám to mohlo přitvrdit, ale u toho vévody je žádná změna oproti běžným pravidlům. Jo, takže prostě pojedeme podle těch běžných pravidel a vidíte, že buď vykonáte 4, když mi padne 4 akce, vlastně 4 karty vyhodnotí, anebo vyhodnotí 5, pokud by mi padla 6, tak se může ta kostka jde stranou a vyhodnotí se všechny karty. Jinak ta kostka, kde padne, tak na tu se dá vítězný bod. A vítězný bod putuje i na tu kartu, pod kterou byla. Všechny se vyhodnotí, jdou na odhazovák, sesune se nabídka a zase se to doplní. A tím způsobem on točí ten balík. A což teda mi hezky připomnělo, že ještě ten setup se měl dát na každou civilizovanou kartu z začátku jeden vítězný bod. Což je tady tato, takže ten tady rovnou zůstane. To si myslím, že z té přípravy
A toho do začátku, co se tady jako děje, je asi tak jako všechno. Samozřejmě ta hra pravidlově není komplikovaná. Je komplikovaná v tom, že těch národů je tam hodně a musíte si fakt jako ten národ jako prostě jako zažít a dostat do ruky. Takže já se omlouvám, že třeba ho nebudu hrát úplně nejefektivnějc. A kdyby sem tam bylo nějaký prostě pravidlo špatně, tak budu rád pro ty, co třeba budou koukat a tu hru mají nahranou, tak hodíte do komentů, ať je to prostě pro ty ostatní, protože se chci ještě dostat k té druhé věci, že ta hra není pravidlově obtížná, je obtížná tím, abyste efektivně hráli ten národ, to už je prostě jako herně, a ještě trošku jako je komplikovaná tím, že jsou tady takový prostě termíny, které vy si jako musíte zapamatovat a k těm se jako dostaneme. Jo, vy si tady jako berete karty a můžeme si říct takový hlavní, který se tady vyskytují. Je tady jako nárokuj si kartu a učiň průlom. Tak, víte? Nevíte. Nárokuj, vyber si kartu podle toho symbolu, co ti říká, a pokud kartu nárokuj, tak si ji beru do ruky i s tím nepokojem. Jo? A mám jí prostě to a zase doplním nabídku, dám tam ten nepokoj. A v momentě, ale když dělám průlom, jo, pozor, nárok a průlom, tak si to kartu vybírám, ale beru ji bez toho nepokoje, ten tam zůstává. Takže ten průlom je takovej čistší, ale samozřejmě nás bude stát víc bodů, nebo respektive víc surovin. Takže vy byste mohli učinit průlom v tomhle, anebo byste se mohli klidně líznout tady z toho balíku naslepo. Jo, nebo samozřejmě pak tady z toho balíčku. Ale když nárokujete, tak musíte tu kartu, která je tady vybraná. Tady to jsou takový dva termíny, na které se zvyknout. A pak tady máme opust a odvolej kartu. Je to spojený s tím, že nějakou kartu jako vyhazujete. Opust, máte vyloženou kartu, opustíte ji, máte ji dát na odhazovací balíček. A máte vyloženou kartu a někdo nějaký text říká odvolej, tak ji odvoláváte a berete si ji do ruky. Takže vrať zpátky do ruky, odvolej a opust, odhodí a dej na odhazovací balíček. Jo? Takže to jsou takové jako hlavní termíny, onech je tam ještě jako samozřejmě vodost víc, ale takový, na který si zvyknout, který budete dělat asi nejčastěji. No a to si myslím, že něco přes 30 minut k úvodu bohatě stačí a zbytek uvidíte v průběhu hraní. Takže jdeme na to. Tak na začátku hry si ze svého dobíracího balíčku běžně dobíráte 5 karet, se kterýma začínáte. Nicméně Egypťané mají teda schopnost, že jejich limit karet v ruce je zvýšen o 1, takže já si s nimi dobírám 6 karet, což je teda super, tím máme víc možností a budeme třeba moci rychleji protáčet ten balíček, jinak těch akcí máte furt stejně. Můžeme se hned mrknout, co tam vlastně je, tohle tu kostku dáme zatím na stranu, aby vás to nemátlo, teďka hraju teda já, začínám hru. A máme tedy teda první kolo. Tak, mrkneme na ty karty. Nepokoje jsou vám jasný, to jsou plevelící karty. Můžeme si je teda dát stranou. A co tady teda máme dál? Máme tady kartu toho regionu, jak jsme si říkali. Když je tam takhle špendlíček s tou lžatou osmičkou, tak tu kartu dáváte takhle do svojí vyložený herní oblasti a máte ji zkrátka vyloženou. Já teda tady budu hrát ty vyložené karty tady do toho svého prostoru, tohle bude můj prostor a tady budu hrát karty toho soupeře, jo, jenom aby jsme si to vodili. Tohle to si takhle vodělte, jo, tohle je jeho ten hořejšek, tohle je moje, tady budeme hrát ty zahrané karty, abyste se v tom trošku orientovali, tady je ta společná nabídka a tady jsou teda ty jeho karty, které se budou postupně vyhodnocovat, jo, takže také na úvod si to rozdělte nějak a pak to bude možná jako zmatečný. Ale zpátky k tomu. Tohle jsou teda ty regiony. Jo, máme tady, rovnou si řekneme, můžeš vytvořit posádku. Vytvořit posádku znamená vzít nějakou kartu ze své ruky a strčit ji pod tu kartu. Ta karta je teďka jakoby vlastně k ničemu, jak kdyby by nebyla ve hře a tím se můžete třeba zbavovat neefektivních karet. Jo, je to jako dočasný samozřejmě, pak na konci vám to přinese ty body, které tam jsou, takže plusový nebo minusový, ale můžete se taky dočasně zbavit těch karet nepokojů a zbytečně se vám netočejí jakoby v tom balíčku. Takže to máme regiony, pak tady máme blahobyt, který se teda váže k těm regionům. Každý hráč si může dobrat kartu, takže všichni si můžou vybrat a
Máme tady získej jeden materiál za každý svůj vyložený měšec. Měšece a různé všelijaké symboly jsou vyznačeny tady, takže tady je kapka, takže bych nedostal nic. Nebo si můžete vybrat, získej jednu populaci za každé své vyložené území. Takže za každý region, který bych tady měl vyložený, v tomto případě by to byl jeden, bych dostal jednu populaci. Pak tady máme pokrok a to je zase, o čem jsem mluvil. Tady máme ty dva termíny, nárokuj a průlom. Nárokuj, vezme si kartu i s tím nepokojem a učiň průlom je, že si ji vem bez toho nepokoje. Jo, a vidíte, že tady bych zaplatil to a vybral si tu z těchto dvou karet. A nebo bych zaplatil prostě 5 materiálů a vzal bych si tu nebo tu. Jo, takže je to na vás, když ten materiál nemáte, jestli to chcete hrát nebo ne, jestli vám to za to stojí, to brát bez toho nepokoje a přijít o ty materiály. A všimněte si, že tady máme ty sekery, to znamená, že ta karta je barbarská a můžu hrát do tehdy, dokud jsem barbar. Jakmile se vyvinu v říši, tak mám smůlu. Pak tady máme tu slávu a touto kartou se dostávám do balíčku právě té slávy. Odhodil bych 3 regiony, dal bych to na odhazovák, ty regiony, které bych měl vyložený, a mohl bych se podívat na 2 karty té slávy. Jednu z nich bych si vzal k sobě a druhou bych vrátil zpátky a tím způsobem bychom se takhle jako prohrabávali v tom balíčku. Tak, no a teďka, co teda budeme hrát? Tohleto, ty nepokoje, budeme teda hrát aktivaci, to znamená, že mám 3 akce. A ty akce teda jsou tohle to si jenom takhle stranou. Určitě si vložíme ten region a mrkneme se, jestli je tady něco hezkého, co bychom si mohli nárokovat. Tohle to je poměrně jako pěkná karta, ale bude ji řešit až v říši, takže na tu prdím, ale tady koukám, že bych si mohl eventuálně nárokovat tuto kartu. Jednak má jeden vítězný bod, já ji takhle vlastně úplně jako nevidíte dobře, tak ji takhle ukážu blíž. Je to jako volná akce, takže by byla navíc k těm třem. A vždycky bych si mohl, kdybych ji zahrál, tak bych si mohl dobrat kartu. Nebo zahrát kartu z ruky do svého rozhodovacího balíčku, do své historie. Historii jsem nezmínil, to jsou karty, které zasouváte tady pod svoji mocnost. Jsou to karty, které jako vlastně vyřazujete ze hry. Ať už vám nějakým způsobem přináší body nebo jsou barbarský, nechcete, aby vám plevelil balíček, tak je dáváte do té historie, ale nevyřadili jste ze hry tak, jako že už byste na konci nepočítali. Nehraje se s nima, ale počítá se s nima, co se týká vítězných bodů. Jo, takže tohle je historie. Zatímhletím bych mohl něco dát do historie. Dober si kartu, to je docela dobrý, ale nevím, jestli jako chci, aby mě to stálo. Ty 3 ty, a pak tady máme teda město se slunovratem, to město je tak spíš na to. Tohle to určitě hrát nebudu, protože nemáme ty, to si můžu dát stranu. Můžeme teda vyločovací metodou a prakticky můžeme zahrát tyhle ty karty. Takže první akce, co provedu, je, že vyložím tady kartu posádky. Teda můžu tam zasunout posádku, vyložím kartu regionu, já už jsem zblblej. Tak, tímto způsobem, to byla první akce. Odhodíte tento žeton na symbol toho, že jste to zahráli. A to byla první. Teďka druhou. Budu hrát ten blahobyt. Tím, že tam není ten šmidlíček, tak to je na odhazovací. Můj odhazovací bude tady. A dávám žeton pryč. A vyhodnocujeme to. Každý hráč může dobrat kartu. On, když má dobrat kartu, tak je dobré a dá se mu na odhazovací balíček, tím pádem on to protáčí. Já si teda taky s dovolením doberu a vy ty karty můžete hrát. Ale nejdřív si doděláme tohleto. Získej za měšec nebo za populaci za každý vyložený region. Takže získám jeden takhle populaci. Já mám takhle zásobu žetonu bokem, aby ti tady zbytečně jako ještě necpal do toho záběru, tak abyste neříkali, že to tahám někde z klobouku. A co tam teda máme dál? To máme vyhodnocení všechno. Tak to na ten odhazovák a teďka, co jsme tady získali, jestli si to nechceme zahrát. Máme tady zaplať 1 a 2 ty a za to si nárokuj. Aha. No. Skoro přemýšlím, že ty regiony bych si
koupil do čista. Tenhle se mi líbí. Protože má tady ty měšce. Jo, ta karta tady má dva měšce a vodu. Voda se mi hodí jako Egypťanům. A ty měšce na ten blahobyt, tím bych mohl získávat surky. Jinak teda Egypťani, ještě takhle si do toho můžu vstoupit a nějak to jako komentovat, tak mají tenhle ten balíček narada poměrně tenký, takže oni se relativně rychle přerodí v říši, jo? Takže teďka se nechci fixovat k nějakým barbarským kartám. To je jedna věc. A druhá věc je, že nemají moc regionů. Takže dobrý, no, obecně jako, ne obecně, jako některý národy to mají jako vyloženě založené na tom, že prostě se rozvíjí a mají co nejvíce regionů, jo? Třeba Makedoniani. Ale tyhle ty jich moc balíčku jako nemají, mi přišlo, takže každý další region je navíc dobrý, protože můžeme to přenášet jednak přes ten blahobyt, ty materiály nebo populaci a může mi to přinášet to, že mám co odvolávat, abych se mohl koukat do toho balíčku té slávy. Jo. A každopádně ještě jsem si vzpomněl, že jsem mohl použít ty žetony s tou barevnou stranou, což mi přišlo takový jako zajímavější, takže ještě tady prohodím, hrábnu do toho a prohodím tyhle ty žetony za jiný a nezapomeňte, že mám ještě jednu akci, jo, takže se k tomu vrátíme. Tak a já sem dám tady tyhle ty žetony, který mám takhle označený barevně, jo. Vím, že to vypadá třeba hrozně a znehodnotil jsem tu hru, ale mám tak jako dvě sady těch žetonů z každé krabice. Teda dohromady mám dvě sady z každé krabice jednu. A přišlo mi fajn, že neházet to někam stranou, ale zkrátka to jenom takhle otáčet tou barevnou stranou. Viděl jsem to jedno video a přišlo mi to super, takže mám takhle označený a nemusím to někde házet po stole a může to zůstat tak na té stavové kartě, což mi přišlo docela fajn. Takže tím mám označit, že už jsem hrál dvě akce a pojďme teda k té třetí. Tady nepokoj nebudeme hrát. Tak co, uděláme si zaplať, uděláme si pokrok nebo egyptský nájezdy. Já asi udělám egyptský nájezdy, to znamená, otočíme si tento žeton, uděláme třetí akci a koupím si tuhle tu kartu a zaplatíme jednu populaci a dva materiály. Tak, tady to dobereme. Tím, že je to necivilizovaná karta, tak tam musíme přidat nepokoj. Tak, mám tři akce za sebou, takže teď se můžu rozhodnout, co chci udělat tady s těma kartama. Tuhle tu kartu si nechám. Přemýšlím, že si nechám i tu slávu. A odhodím tady tyhle ty dvě. Vy se můžete rozhodnout odhodit libovolný počet, já jsem se rozhodnul dvě. Doberte si do pěti karet, ale tím, že jsem Egypťan, tak se dobírám do šesti. Takže si doberu tady čtyři karty. Všimněte si, že jsou tady jenom tři. Takže vezmete všechny tři takhle hezky a teďka přesunete jednu odsaď sem, označíte si to žetonem, zamícháte a máte vlastně takhle dotvořený balíček a už jsme tam dali jednu kartu navíc. Doberete si do toho limitu, je, tak jsem tu kartu viděl, tak to zamíchám. Tak, takhle to je lepší, pak jsem si dobral jeden pokoj, super. A máme teda 6 karet, se kterým budeme moci hrát. Tak, to byla celá moje akce, tohle to si vrátím. A musím na konci svého tahu umístit někam vítězný žeton. Mě ty barbarské karty nebudou asi moc brát, takže ho dám sem. Tak, a teďka hraje můj soupeř. Hodíme za něj kostku, padla 4, tak to umístíte sem. A začínáme to vyhodnocovat. Otočíme kartu a vezmeme si tabulku a jedeme. Je to karta regionu, takže jedeme, region. Odhodí vrchní kartu ze svého dobíracího balíčku, tak tady má dobírací, odhodí. A jedeme dále. Vyloží tuto kartu, takže ji tady takhle zahrává. Jinak teda zmíním, že já jedu ten text těch karet, ale
ten soupeř automatizovaný to vyhodnocuje podle toho, co je v té tabulce pro ten příslušný národ. Jo, takže on nejde ty efekty z těch karet, jo, tak bacha na to. A potom vyhostí kartu z nabídky. Vyhostuje se karta s nejnižším, na nejnižším čísle, což by byla jednička, ale nikdy se nevyhazují karty, kde je nějaký žeton. Takže nevyhodí tuto jedničku, ale vyhodí dvojku. Dá se vyhostí teda. Vyhostí, pardon, aby jsme říkali správně ty termíny. Vyhostí, prostě dává se to pryč ze hry. A dobírá se tam nová. Pokud by to byl region, tak tam ten nepokoj nebude, ale tím, že je to karta podaných, to je ta modrá, kterou jsme ještě neviděli, tak se tam takhle přidá. Tak, máme vyhodnocenou první kartu, jedeme druhou. Blahobyt, vezmeme to, sjedeme to tady, blahobyt. Odhodí vrchní kartu svého dobíracího balíčku, odhodí teda oni. Tak získají jednu populaci a jeden matroš. A za každé své vyložené, jo, jsem to nedočet, pardon, ale mají jedno vyložený a ty si můžeš dobrat kartu, to, co je tam tučně, tak je jako pro vás, hráče. Takže já si můžu dobrat kartu a to taky samozřejmě učiním. Tak, když se to vyhodnotí, neříká se jinak, něco jiného, tak se ta karta dá na odnazovací a pokračujeme dál. Tady teda máme pokrok, tak si to sjedeme, pokrok je tady přímo napsaný. Pokud je to možné, utratí 5. 5 nemají, tak je neutratěj a jdou dál. A za to učení průlom v neudělej. Jinak si, pokud je to možné, nárokují necivilizovanou kartu. Vybírají tu, kde je nejvíce vítězných bodů, což je tady, protože tohle se počítá jako vítězný bod, hvězdička. No zkrátka je to tato karta. A teďka to bylo, pardon, pokrok. Jinak pokud nárokují si kartu, ano, můžou si toto nárokovat, dostanou ten vítězný bod, ale nárokují to i s tím nepokojem a dají to tímto způsobem na dobírací balíček. Tak, a to máme vyřešený tohle, takže to jde na odhazovák. Čtyřka není, dáme si tady vítězný bod, aby jsme na to nezapomněli. A poslední kartu teda je sláva. Sláva je, pokud je to možné, opustí 3, nemá a za to získají vrchní kartu, nemá. Jinak získají vítězný bod a ty si odvělej region. To je teda fakt báječný, jo, takže tohle to oni nevyhodnotějí, ale udělají tohle jinak. Jeden, já říkám vítězný bod, ale samozřejmě vítězný bod to není, ale pak na konci to je vítězný bod. A ty odvolej, takže super, takže já odvolávám, co jsem odvolal. Odvolává na ruku, vyhosti, by bylo na odhazovací. Takže mi to jde zpátky do ruky a já jsem dopad takhle. Takhle teda špatně. Takže tohle se vrátí sem. Tenhle ten žeton bude tady. Tato karta se přesune sem. Tady jsme měli doplnit. Tak. Tady vezmeme zbytek karet. Doplníme tu nabídku jeho. A to je všechno. Teď by se začal slunovrat. Já na žádný slunovrat vyložený nemám. Takže můžeme pokračovat veselé dál. Takže já jsem tady hezky s regionama. A asi to vypadá prostě na ty regiony, že si teďka zahraju to, že si vyložím regiony. Takže jedeme druhý kolo. Takže tady máme jeden region, jedna akce. Můžeš vytvořit posádku, proč ne? Tady dáme druhý region. Zase můžu vytvořit posádku, to byla druhá akce. A třetí akce, jestli si neprotočit blahobyt. Slávu nezahrajem. Pojďme si vyložit ten poslední region. A tady je, můžeš zřadit kartu ze svého rozhodovacího balíčku do své historie. Nemám rozhodovací, že mi to jedno. Vyhosti kartu z nabídky.
vyhostím tuto kartu. Vyložím to teda a vyhostím tuto kartu. Tak, to byla moje třetí akce. Vyhostím kartu. Dobírám další. Tak. A co si nechám? Tyhle ty dvě odhodím. Toto máme vyloženo. Teďka dobírám teda do šesti. Takže vezmu všechny tyhle ty karty, mám jich pět. Tento žeton se vrátí. Dá se sem. Zamíchá se balíček. Doberu do šesti, takže jednu přidám. Tohle dám sem. A tady dám na znamení toho, že jsem si z toho bral tohleto. Takže to byl celý můj tah, mám plnou ruku barbarských karet. A jedno území a ten slávu a ten blahobyt, to si necháme do příštího kola. Tak, teďka hraje teda soupeř, hodíme kostkou. Jednička, super, dáme si tady to Včko na znamení. Pozor, já jsem neumístil vítězný bod na konci svého tahu, takže já ho hodím. Já hodím na lodě. Tady bude. Tak, jedeme. Nepokoj. Pokud on vytáhne nepokoj, tak neudělá nic jiného, že ho zahodí. Tak. Teďka tady má teda barbarskou kartu. Když se koukneme, sjedeme to od zhora dolů. Takže barbarská. Pokud je to možné, utratí 3 populace. Nemá. A za to učiní průlom. Jinak si, pokud je to možné, nárokují region. Takže region si nárokují, ten je tady jediný, tak si ho daj tady. Tak, samozřejmě za to musíme dobrat jiný region, odhodíme necivilizovanou kartu na odezvací balíček a pokračujeme dále. Nepokoj, ten jde zase sem a pátá pozice je, když to vezmeme, tak je to ten symbol vyložené karty. Nic předtím jsme nepotkali, takže získají populaci, zaradí touto kartu do své historie. Takže tohleto šoupnuté historie, to je o čem jsme se bavili. Samozřejmě ty body se pak vám nestratí, pokud tam nějaký jsou a měli získat jednu populaci. Tak, to máme druhý kolo. Sunovrat, nic tady nemám. Takže tohleto se nesešoupává, to tady bylo. Teďka tady dobereme tohleto, tady dáme, přidáme kartu do jeho balíčku, zamícháme a jdem to vyložit. Tak a teďka zpátky zase ke mně do třetího kola. Takže co tady máme pěknýho? On mi to nezničil, takže pomalu si zahrát tady ty 3 akce. Tohle to mě teda taky láká, tady bych dostal 2 vítězný body. No. Tady bych získal jeden vítězný bod. A tohle to bych teda odvolal radši než kteroukoliv jinou. No, to je teda pěkný. Hele, tohle to si zahraju, protože pak ji nebudu moc hrát, tím, že je barbarská. Takže 2 vítězný body. Jedeme na body. Nějaký mám. A potom teď jsem se do toho trošku zamotal. Jo, tady to nemám otočený, vidíte? Hlavně, že to tady mám nabarvený, ale nemám to otočený. Takže jednu akci jsem udělal tohleto. A teďka, chceme se pohádat na tu slávu, nebo se tady rozjet blahobyt? Já bych se podíval radši do té slávy asi, nebo počkáme ještě kolo. A nebo udělat i blahobyt, i slávu a nevykládat to území. Tím pádem tady to všechno by se odvolalo. Přidali bychom si kartu, no tak je to nejhorší. No.
Ještě tady přemýšlím nad touto kartou, že bych tady učinil průlom, že bych tady zaplatil tohle a nárokoval bych si tuhle tu kartu. A zase mě to prostě láká to hrát trošku jinak. Možná, že to provedu. Tak pozor, já zahraju tuhle tu kartu. Zaplať jednu populaci a dvě. Jo, já nemám. Mohl bych ale to hrát jako místo tohohle. Tak jinak. Už to hodně kombím. Zahrajeme nejdřív tohle. Každý hráč si může dobrat kartu a pak získám za každý měšec získám jeden ten. Takže dobereme jeden matroš. Dobereme kartu. A on měl teda dobrat taky, takže odhodí. A mám tady jeden, dva, tři. Takže bych dostal tři matroše. Tak, super. A zahraju tohle. Zaplať jednu populaci a dva materiály a nárokuj si tu kartu či onu. Asi to uděláme a každý protihráč odvolá region. Takže nepřítel ignoruje všechny veškeré účinky, které by ho přiměly odhodit kartu. Ne, toto neodhazuje, toto odvolává. Odvolaj. Takže normálně to je na dobírací balíček. Takže já zahraju tohleto, zaplatím populaci a dva materiály. Nárokuju si toto kartu. Musím tam teda dobrat novou. Tam jde na ruku, tohleto odhodím a jemu jsem odvolal tuto kartu. Tak, tady to máš nazpátek. A to byla moje třetí akce. Přesně tak, to byla moje třetí akce, takže teďka už nic jiného nezahraju. Nechci si dobírat kartu. Mám jich šest, musel bych stejně jednu. Ne, nebudu dobírat, nechám si, nebo vydržte. Tohle bych odhodil, nepokoj bych teoreticky taky mohl odhodit. A dobrat si to těma tím způsobem. Asi jo, vrodíme tyhle ty dvě. Tohle se stáhne, tohle se tapne, tohle to se taky tapne. Pak, na co zapomínám, tak dát někam vítězný bod. Ten se měl přesunout tady. Ten se měl přesunout odsaď sem a já jsem si tu kartu tady kupoval. Tak to už jsem hodně zahrál, ale nicméně to moje. O každý bod se tady poperu. Tak, tuhle tu kartu si doberu. Tady se nám tahle vylepší. Tady se dá tohle. Teďka mám pět karet, takže tohle to zamícháme. A vezmeme si kartu na ruku do šesti karet a hraje soupeř. Tak, hodíme kostkou. Padla nám čtyřka. A můžeme, dáme si tady zase na znamení, protože na to zase zapomenu, ten vítězný bod. A jedem. Tak, máme tady útočnou kartu. A to je právě průšvih. Odvolej území a vem si nepokoj. Oh, sakryš. Takže nepokoj normálně do ruky. A musím odvolat území. No. Těžce se mi to dělá. Tak, odvoláme tuto kartu. Tak, to jde pryč a jdeme další. Tady máme území, to znamená, že oni si ho odhodí z vrchní kartu, jsou dobírací balíčku. Tak. A vyloží ten region a vyhostí kartu z nabídky. Tady nemůže, takže vyhostí tento region.
Dobereme nový a jdeme na třetí pozici. Tady je nepokoj, ten se prostě dá na nepokoj, čtyřku přeskočíme. A tady máme teda barbarskou kartu, sekirou. Pokud je to možné, utratí 3 populace, nemá a za to učení průlom. Jinak si, pokud je to možné, nárokují region. Ten s více bodami je tady tento. Tak, nárokují si region, to jsme provedli. A to je všechno. Takže to jde na odhazovák. Tohleto si nápověr můžu dát stranou. Tohleto jde sem. To se tady sešoupne. Tady měla být doplněna nabídka. Je to tady docela jako dost, ale ono si to prostě za pár her sedne a tak si to jako zacyklíte. Jo, hlavně prostě dostat se přes ty termíny, které se tady vyskytujou. A jinak si myslím, že takhle jako závar mozku je to fakt jako super, no. Takže teďka jdeme do čtvrtého kola. Jdeme na to, máme spoustu karet. A už bych se možná nejradši vrhnul do té slávy, i když tohle, hele, máme tady jednu kartu přerodíme se z toho, jo, říši, a nebudeme moc hrát ty barbary. Takže pojďme se mrknout na ty barbarské karty. Takže určitě tady získají 2 vítězný body. To se neodmítá. To by jsem chtěl ještě jednou protočit. To už vlastně neprotočím, no škoda. Tady bychom učinili průlom v územích a zařadili to do historie. Ne, to není barbarská, to je nám jedno. Na to máme relativně čas. Takže pak tady máme tohle, že si můžeme nárokovat civilizovanou nebo necivilizovanou kartu. Tady máme 5. Já si vezmu tohle a učiním to jako průlom, to znamená, že zaplatíme 5 a teď to zžolikujeme. Tohle ty dva vítězný, jeden vítězný bod je jako 2 matroše, takže to máme 2 matroše, 4 matroše a jeden k tomu přihodíme a zaplatili jsme 5 materiálů. Jo, a uděláme průlom tady v této kartě, bez toho nepokoje, získáme jeden vítězný bod. A i když teďka ještě hrát nemůžeme, tak to bude karta, která bude docela zajímavá, protože jednak ji budeme moct aktivovat, to znamená dát tam tady tyhle ty, že to je vyčerpání a dobré hrát si kartu, tím zase protáčet ten balík. A v slunovratu budeme hezky získávat 2 materiály, takže který jsme do toho investovali, tak se nám budou vracet a navíc to přinese 2 vítězný body, což si myslím, že je poměrně super. Takže to tady musíme dobrati. A to byla teda... Jo, to byla teda tady z této karty, takže ji odhazuju. Já zapínám to otáčet pořád. Zapomínám to otáčet. A ještě máme jednu akci. Tu slávu jsme zase nezvládli. Tohle si necháme až nějaký region, který se nám fakt bude líbit. Dneska záplavě taky velmi zajímavé, ale já si asi vyložím území. Tak, vyložíme si tady to území a může zařadit kartu ze svého rozhodovacího balíčku do své historie, vyhostí kartu z nabídky. Takže hrajeme tuhle. Tuhle tu dáme do historie, protože pravděpodobně už ji podle mě nestihnu zahrát. A to byla teda poslední akce. A vyhostí kartu z nabídky, vyhostíme tady tuto. Aha. A můžeš vytvořit posádku. Dobrý, tak vytvoříme posádku. Máme 5 karet, takže si můžeme jednu dobrat. A asi nic odhazovat nechci. Tuhle odhodíme, mincovnictví. Na minovnictví asi jako ještě brzo.
někde ve starém Egyptě. A tohle to si nechám, to budeme chtít eventuálně to. A tohle to si taky nechám. Tak dobereme dvě karty, asi jo. Tak. Dobrý. A můžeme zase jít na něj, hodíme kostkou. Jo, teda vítězný bod, teda na to strašně zapomínám. Dáme to tady. A slunovraty žádný nemám, teda ty jsou až po něm a nic jiného tady není. Tady si má stáhnout ten žeton a jdeme na jeho pětka. Takže jdeme tady od jedničky. Pojďme na to mrknout. Pokud je to možné, utratí 3 populace, ty stále nemají za to učení průlom. Jinak si, pokud je to možné, nárokují region. Tak to jsme nárokovali. Tak a jde to na odazovací balíček. Tady teda musíme ten další region dobrat samozřejmě. Tak a jdeme dále. A to je teda tady. Jedeme od zhora, tak jsme tady. Odhodí vrchní kartu své dobírací balíčku, vyloží toto a vyhostí kartu z nabídky. Takže tohle vyložíme takhle. Odhodí kartu a vyhostí kartu z nabídky. To znamená tady tuto. Tak, třetí pozice je blahobyt. Blahobyt. Odhodí vrchní kartu své dobíracího balíčku, získají to a to. Takže odhodí vrchní kartu své dobíracího balíčku, to znamená tuto, získají populaci a materiál. A já si můžu dobrat kartu, to provedu. Tak, poslední karta, čtvrtá. To je zase území, odhodí ze svého dobíracího balíčku, nemají co odhodit. Takže tenhle ten se tam přidá. Zamíchá. A odhodíme. A vyhostí kartu z nabídky, tak je to zase tato na nejnižší úrovni. Tak, a to je všechno. Tady jde vítězný bod, tohleto se sesune a dáme mu tady zase tohleto. Tak, jo, tohleto je můj prostor, tohleto je jeho prostor, jo, tohleto, co jsme vyložili. To, co je tam připíchnutý, tak je zkrátka vyložený. Slunovraty žádný nemáme a můžeme jít na to. Takže, co my tady provedeme, že bychom se už konečně dostali k té slávě a neomílali to? Že tady jsou takové lákavé věci, blahobyt, udělat si nějaký ty suroviny, že jo? Máme málo populace a materiálu máme ještě míň. Počkat, takže tohle to zapomínáme otáčet. Hlavně, že jsem nadával na to vracení, ale pak to tady stejně neotáčím. Takže pozor, závar mozku. Blahobyt, super, přinesl by nám nějaký zdroje. Ty zdroje potřebujeme. Jasný, a tady teda... Toto je jeho, tak to máme takhle, tak. Aha. Takže tady skoro bych udělal tohle. Tohle bych udělal. Což všechno, co nám přinese nějaký zdroje, bych udělal. Si tak jako skoro říkám. Prvně teda provedeme tohleto. Zaplať jednu populaci a dvě ty, takže já to zaplatím populaci a vítězným bodem. Nárokuj si region, takže si nárokuju tento region do ruky a protihráč odvolá, to byla první akce, odvolá region, odvolává ten poslední. Tak,
Teďka to tady doplníme. Aha. Druhou akcí vyložím oázu. Můžeš, jo, vyhostit kartu z nabídky, to musím províst. A sunovrát zaplať dvě a za to získej vítězný bod. No, taky pěkná karta. Ty jo, ty regiony pak tady nejsou, když je vyhostím. To je dilema, vyhostím region, mně se tato karta nějakým způsobem líbí. A se k ní stejně nedostanu, ale nevadí. Tak, a můžeš vytvořit posádku, to asi nechci vytvořit. Jasný. V momentě, kdy vám tady dojde tohleto, a nemáte z čeho tady dobírat, tak pak dobíráte z toho posledního, jo, na ty místa, kde to došlo. To je taková herní vsuvka. Tak půjdeme do toho blahobytu třetí akcí. Asi jo. Tak jdem blahobyt. Každý hráč si může dobrat kartu a získej, kolik je tam těch měšců, tak získej materiálu. Já bych měl 1, 2, 3, 4, 5, což si myslím, že je docela fajn. A nebo opust tohleto a získej 5. Ten blahobyt mi přijde taky lepší teďka. Takže si doberu kartu. On teda taky. Dobral jsem si nepokoj. A dostanu 5 materiálů. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, super. Máme 6 karet. Ani se mi pomalu nic odhazovat nechce. Tu slávu už bych si rád zahrál. Odhodím ten nepokoj. Odhodím tohle a ještě něco odhodíme. Tohle to odhodíme. Jasně, doberu si tady kartu. Tak. A tady si vezmu kartu, tady dáme křížek, vrátíme to zpátky a v momentě, kdy jsem tam dal tuhleto, tak se z nás stala hříše a už nebudeme moci hrát ty barbarský karty, jo, takže teďka nám akorát tak budou plevelit ruku, takže se nějakým způsobem budeme snažit dát do té historie, takže tohle zamícháme, vítězný bod umístit, doufám, že tuhle kartu získám a ještě musím dobrat jednu kartu do limitu těch 6, tak zrovna barbarská, kterou už teda nemůžu. Nevadí, máme 6 karet a může hrát protihráč. Ten žeton jsem tam dal a tuším, že na nic snad nezapomínám. Tak, 4 a jedeme. Sláva. To bude něco drsného. Pokud je to možné opustit 3 území, má 2 chlapec, takže není. A jinak získá jeden vítězný bod a ty odvolí region. Šušo Maria. Takže vítězný bod a odvolej region. Tak třeba tenhle. Tak, jedeme dále. Triumvirát. Tady, když se páte, tak je to zase ta barbarská. Pokud je to možné, utratí 3 populace. Ty mají. A za to učiní průlom v poddaných. Ten tady není, ale průlom znamená, že když tady není, tak vy dobíráte tady z toho balíčku, dokud na ně nenarazíte. Jo, takže zaplatili 3 a jdeme hledat poddaný. Nic. Ale tady, tak to je jejich. Učinili průlom a teďka ten balíček musím zamíchat. Tak, podíváme se dál. Zase barbarská karta.
Teďka samozřejmě to nemají, takže můžeme pokračovat tím, co jsme nedočetli předtím. Jinak si, pokud je to možné, nárokují region. Region je tady jeden, takže nárokují tento. Tak, nárokují, to znamená, že ho získávají. Tak, teď už dobíráme tady odsaď a teď už je to s nepokojem. Bacha, to jsou tady tři nepokoje. Budu tam muset něco vrátit. Tak, tohle odhodíme, tady to přeskočíme, dáme si tady vítězný bod a jdeme na pětku. Karta regionu odhodí vrchní kartu ze své dobíhrací balíčku, vyloží tuto kartu a vyhostí kartu z nabídky, to znamená jenom tady tuto. Tak, tady se nám ten nepokoj naštěstí vrátil, což je super, a tady se měla odhodit karta z nabídky. Tak, tím jsme ho projeli. Tady umístí vítězný bod. A jo, tady. Udělala tohle, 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 tohle. Tak. Tady má ty tři. A jdeme zpátky. Jdeme zpátky ke mně. Teďka nevím, jestli je pátý kolo, šestý kolo, pátý možná. Tak, já tady mám tři nepokoje. Tak to je skoro zahrát si jedno kolo s nepokojema. A my to uděláme takhle. Barbarskou kartu hrát nemůžu, takže to budu odhazovat. Tady ty teďka necháme, už si zajedeme tu slávu. Takže pojedeme tohle, tohle a tohle. Tady ty tři karty. Proč ne? Takže zařadíme tohle. Můžu vytvořit posádku, to nechci. Pak si uděláme. Já už nedostanu ten matroš, já jsem tady, pokud si říše učin průlom. OK, tak já bych mohl udělat průlom. No tak to je jasný, tak to uděláme. To je ta karta, na kterou jsem si brousil z nějakého důvodu zuby. A nebo tady mi to dá taky docela dost vítězných bodů. Pozor na to. No, čtyři, tady tři. Tak teďka otázka oboje, slunovrat. Zaplať dvě, můžu hodit kartu, pokud to uděláš, získej. Si snad to vezmu tohle. Tohle si vezmu. Takže zahrajeme teda tu kartu Nilské záplavy, opustíme. Počkat. Opust tohle. Jo. Pokud to uděláš, získej 5. Nebo pokud si učin... Takže já to musím opustit. Já jsem myslel, že... Nebo pokud si říše, učin průlom. Teď nevím, jestli se to dělá o to opuštění. Budeme to hrát, že to opustuju. Takže opustujeme tuto kartu. To znamená, že se odhazuje. A učiníme průlom tady v tomhle. V tom jsme říkali. Tak... Jde to na ruku. Tohleto sem dobereme, super. A... To byla teda první akce. Nebo jsme vykládali region. Teďka nevím, jestli jsem tady všechny čtyři měl. Ho. Tady to by... Tyjo, tak teďka možná, teďka jsem se do toho zamotal a nevím, jestli jsem nevykládal nějaký region, který tady nebyl. Tak budeme to brát, že jsem hrál dvě a teďka zahrajeme poslední a zahrajeme tu slávu konečně. Jo, takže z této karty nelze vytvořit posádku. Opust tři, to znamená všechny tyhle ty tři musím opustit. A podívej se na vrchní dvě karty z balíčku slávy. Vezmeme si jednu z těchto karet. Takže vezmeme takhle dvě, mrkneme to. Tak, vezmeme tuhletu, je tady 11 vítězných bodů, sice taková plevelící, ale vezmeme ji.
Tak, teďka máme tohle na ruce. Bylo to teda třetí akce. Tohle to si vrátíme zpátky, umístíme vítězný bod. Takhle. A určitě odhodíme tohle. A tohle to odhodíme taky. A tady to si necháme a dobereme dvě karty. Jedna, druhá. Tak. Ten vítězný bod jsem umístil tady, že jo? Slunovrat žádný nemám, takže můžeme přejít k němu. Slunovrat teda se má řešit až po něm, pardon. Házíme kostkou, čtyřka a jedem. Region tu už známe, odhodí vrchní kartu do své dobírací balíčku, ten nemá. Takže tady si přidá kartu. Odhodí. Vyloží tuto kartu, tak a vyhostí kartu z nabídky, což je jediná možná tady tato. Tak. Tady je tato karta, získají a zařadí tuto kartu do své historie. Získají populaci jednu. Trojka, blahobyt. Odhodí vrchní kartu do své dobírací balíčku. Získají populaci a materiál. A jo, pozor, tak tohle to jsem možná ukřivdil několikrát, protože za každé své vyložené. Huch, a tohle to tam určitě už jednou měli, takže pozor, teďka oni mají 4, takže jim mám dát 4 materiály a 4 populace. A tady taky 4 populace. A myslím si, že by bylo správné to tam hodit ještě 3 materiály a 3 populace, protože ten blahobyt tam měli. Jo, takže to se omlouvám mým botovi, že jsem ho podvedl a tímhle tím způsobem mu to aspoň nějakým způsobem kompenzuji. A ty si můžeš dobrat kartu. Tak. Tady to se přeskočí, tady bude vítězný bod. A tady je poslední karta. No jo, pojď ty do mě, odvolej. Haha, a nemám co odvolat, ale vezmi si nepokoj. To mám teda fakt radost. Tak, tohle to se dá sem, tohle to musí člověk koupit, ani kdyby nechtěl. Tohle to se přesune tady. Slunovrat žádný nemám. A tady doplníme ten jeho možný nákup. Už se mi to tady trošku kroutí. Tak. No, hele, kolik toho tam máš, jo, chlapec. Co mi teda s tím tady v tom kole? To já mám tady jako 4 nepokoje, to jdeme se jako zbavit toho. Já se jdu mrknout, jestli tady nemám něco. Jestli tady nemám něco, co by mi dalo tuhletu kartu, jo, protože... Nemám, tyjo. 5 bodů vítězných je taky docela dobrý. Já bych mohl... Já můžu zahrát inovaci, tu, co jsem si nikdy jako nezahrál. Je to 5 vítězných bodů. No. To mám teda dilema teďka. To mám teda skoro dilema, protože se bojím, že o to přijdeme. A... Teďka jenom mrknu, abych to zahrál správně. Jak člověk tu inovaci nehraje. Tak jenom rychle mrknem do pravidel. Můžete se to naučit se mnou. Inovace. Nejprve dáš všechny karty z ruky na svůj rozhodovací balíček a učiň průlom. A poté proveď úklid. No jasně, tak hele, zahrajem si to všechno jednou poprvé. Odhodím všechny karty z ruky.
a učiním průlom zde. To znamená, že získám tyto vítězné body plus tu kartu průlom, to mi mají do ruky normálně. Já furt beru na to sol. Učinil jsem průlom, jo, tu kartu si nechám v ruce, přímo si nemůžeš vykonávat akce, jasně, jasně, nic nemůžu, já stejně nemám nic vyloženého, tak si myslím, že to není nejhorší, tak to mi zůstane prostě v ruce, uděláme si tohle, to, co nedělám, to, co zapomínám, a tady teda doplníme kartu, tohle mi zůstane na ruce a doběru si do těch 6. Vzhledem k tomu, že tady jsou 3, tak ještě 9 bych měl získat, takže teď máme možnost něco přidat sem do odrazovacího a vybudovat nějakou kartu. Takže nemám ani jeden žeton populace, takže pojďme na to, co jim... Tady jsou zajímavé karty, ale tady volná akce nároku, já zadu tuto kartu do své historie. Každý protiváč se vezme nepokoje. No, tak to on stejně ignoruje, takže počka pasivní, to je docela zajímavý. To je docela zajímavý a tady každý protihráč opustí. Aha. Tohle je taky zajímavý. Taky zajímavý, ty jo. Počet karet, které nutných pro zahrání. Zapaď 2 a za to si nárokuj nebo vybuduj kartu, ty vole. Nic, všechno to stojí ty populace, já je nemám, takže si udělám tohleto. Zaplatím jeden vítězný bod a 4 materiály. A vybuduji tuto kartu s tou pasivní schopností, to znamená, že tam přihodím. Tohle to dám sem, zamícháme a dobereme, tuším, že ještě 2 karty do ruky. Tak. A jdeme na to zase veselé znova. Tak, na ty karty se uděláme, až budu na řadě já. Teďka teda jeden vítězný bod přiřadit někam. Třeba sem, nebo tady, tak, a jdeme hodit, 4, tak, ta 4 docela padá, mi přijde, postup je stejný, tohleto, já jsem si tady teďka odlistoval ty římany teda jsou pěkný parchanti, aspoň jako, protože on teda jako pár regionů si udělá. Docela útočí ty Římani, jo. Kdo by to byl řekl, že jo, na ně. Aspoň teda, říkám, mně to tak připadá. A umějí si udělat to, mě to teda moc nejde. Umějí si udělat ty matroše. Populaci. Což teda jako asi reflektuje prostě ten národ. Ale zpátky k tomuhle. Máme region, odhodí kartu, tuhle tu získá, jo, a prostě teďka má jako kvanta regionu a vyhostí kartu z nabídky, jedinou možnou tuhle tu. Tak, dále sláva. Pokud je to možné, opustí 3, no, sláva, že opustí 3. Tak, hybaj na odrazovák. A za to získají vrchní kartu, oh, super. Tady. A to je všechno. Tak, další. Pokrok. Pokud je to možné, utratí 5 materiálů. 1, 2, 3, 4, 5. A za to učení průlom. Průlom v civilizované kartě. Ano, to můžu udělat. Průlom je tady tato karta. Tak, tady teda nic.
tady jo, odazovací balíček. A tady triumvirát. Pokud je to možné, utratí 3 populace a za to učiní průlom v tom. Dobře, 3 populace. Tak ty Římani to docela teďka začínají jako rozjíždět proti mně. Já mi přijde, že teďka jsem se tak jako zasek. Jsem asi udělal nějaký špatný herní rozhodnutí. Tak, tady je, že mu ji tam dávám. Tohle to vracím. A domícháme to. Jsem udělal nějaký špatný herní rozhodnutí a nějak jsem jako zamrz mi přijde v nějakém tom svém rozvoji. A to byly všechny. Takže tohle to jde sem. Tohle to se sesune. Tohle to taháček si můžeme dát stranou. Tady to doplníme. A pojďme do mě. Učení průlom. Takže tohle nemám. Tohle taky nemám. No. Potřebujeme teda nadělat nějaký ty pasivky. Z toho blahobytu teďka nic nevykřešem, protože nemáme vyložený jediný region. Takže určitě si tady vyložíme město první akcí. Tak. Asi učením průlom tady v tom regionu. To bude druhá akce. A musím zařadit tu kartu do historie. Tady tam jde na ruku. Ještě mám jednu akci a buď teda si rozjedeme pasivky, ještě tady ten slunovrat, můžeš zařadit kartu z ruky nebo rozjet svou balíčku do své historie. Ale pojďme udělat to, pojďme tady si vložit aspoň nějaký region. Počkat, tady jsem nedobral. Ty, zase jsou tam dva nepokoje, to je hrozně riskuju. Nechce se mi to vrátit nějaký teda nepokoj, když to vypadá takhle velmi riskantně. No, tak zariskujeme. Takže vyložíme tuto kartu třetí akcí, vyhosti kartu z nabídky. Pozor, tady jsme doplně nabídku taky. Že tohle mělo být tady. Takhle to mělo být. No. Vyhosti kartu z nabídky. Hlavně, abych se měl víc zaměřit na ty civilizované karty. Ale budiš. Co je tohle? Pokud si říše, vybuduj kartu, zadej tuto kartu do své historie. Egypťané, to by mě asi mělo zajímat. Tak vyhostíme tohle. No, tady jsme zpět se vrátili. Tak, to jsme udělali tohle a teď tady ta třetí akce. Počkat. Tohle a nic jiného jsem neudělal. Tak tam připíchnem tuhletu. S pasivkou na to, že budu moc něco házet do historie. Tak, odhodíme tohle. A jdem točit ten balík. Tohleto se nám vrátí. Tohleto se vrátí. Vítězný bod. Práskneme sem. A mám jednu, takže dobereme 2, 4, 5 do 6. To teďka se nebudeme zajímavýdat, jdeme na něj rovnou. Jednička. Tak se ukáž, co tady máš. Proti mně připraveno. No, tohleta získají, zradí tuto kartu do své historie, takže dostanou populaci. Tak, jedem dále. To tady nic takového není, že by to byla karta říše, sláva to není, region to není, tohle to není, pokrok to není, blahobyt to není, ostatní, takže získají věci, hlej.
Super. Tak, můžeme jít dál. Veliký. Jo, to je tato. Utratí veškeré. Tu je hustý. Utratí veškerou populaci. A přetaví to vítězný body. Tak to bude ostuda. Ale ostuda z mojí strany. Takže 7 vítězných, teda 7 populací. Je to tak 3, 5, 7. A za to dostane 7 vítězných bodů, tyjo, hezký. A zařadí tuto kartu do historie, takže už se to nebude opakovat. Tak, posledního karta, region. Odhodí kartu ze svého dobývacího balíčku, vyloží tuto kartu, jasně. Nemám a odhodí kartu z nabídky, což je tady tato. Tak, zase tady nepokojuje, tady. Tak, a tohle to ještě mu uděláme, to vnouzení. Takže, tohle to přesuneme sem. Tady dáme tohle. Pozor, tady jsme nepřidali kartu. Že to nebylo, že to bylo víckrát. Jo, pokaždý, když to není, tak jsem tady nedobíral. Aha. Že jo, to tam určitě takováhle chyba zazněla. No, je to kontrolovat, co se dá kontrolovat, je toho vila. Takže, pojďme na mě, co já tady s tím mám províst. Hele, nájezdy určitě nebudou, to si dáme stranou, nepokoje teďka taky nechci řešit. Slávu ani řešit nemůžu, takže máme tady ty 3 karty. Tohleto vybudování, to si dáme slavičku, první akce. Jo, druhou akci vyložíme asi. Jo, nebyl slunovrat, ten si chci vrátit, po něm měl být slunovrat, tady mám slunovrat, můžeš odhodit kartu, pokud to uděláš. To neudělám, nebudu teďka odhazovat, to už je hodně zahraný, ale tohle to si udělám. Slunovratu můžeš zaradit kartu z ruky nebo do své balíčku, do své historie, což teda udělám tuhletu, jo. Dám to do historie, aby mě to tady neplevilo. To ještě zpětně ten slunovrat, ještě předtím, než jsem měl začít hrát, pardon. Tak, tohleto teda... Vložíme si oázu, kam to mám teďka tady dávat do té změti bordelu, kterou tady mám. Vyhosti kartu z nabídky. Můžu maximálně tuhle, nebo musím. Tak, to byla druhá akce. A třetí akci si zahrajeme blahobyt. Můžeme si dobrat karty. A teďka buď můžu získat ty cihly, anebo nějaký populace. Tak já si vezmu 2 cihly, nebo 2 populace. Jasně, tady 2 populace za každý region. Tohle to jsou připíchnuté karty, tak můžu něco odhodit, odhodím tohle a doberu 4 karty na ruku. Jo. A jdeme tady na mistra Římana. Římani, tak. Zase nějaký tady tyhle ty. Pokud je to možné, utratí 3 populace. Není. Jiná, pokud je to možné, nárokují si region. To taky není možný. Jinak získají populaci. Tak, region to nikde není, takže si ho nemůžou nárokovat. Odhodíme. To je prakticky to stejný, takže víme, že to skončí stejně. Ten text. A tady blahobyt. Odhodí kartu svého dobíracího balíčku. Tak. Získají teďka za každý, abych jim nekřivdil, takže za 3 regiony dostanou 3 populace. Tohle to tam má hrozně teda dobrý, tohle to otáčení. Prostě ten Říman si tady získává ty regiony a pak si to prostě takhle otáčí. Ale já bych to měl teda taky dělat přes ten blahobyt. A já si můžu dobrat kartu.
To samozřejmě učiním a toto odhodíme. Tady poslední karta. Odvolej a vezme si nepokoj. Ty vady, tam poslední nepokoj. A odvoláme. Tak, na tu kartu odvolej na ruku. Tak, to byla poslední věc. Tady dáme teda vítěznej. To může dáme stranou. A tady takhle hezky vyskládáme ty karty do příštího kola. Teďka je slunovrat, nezapomeň na to. Můžeš odhodit kartu, počkat, nejdřív, můžeš zařadit kartu z ruky nebo svého rozhodcového balíčku do své historie. Samozřejmě tady tuhletu barbarskou tam zařadím. Tak, hezky pěkně. A jdeme dál. Můžeš odhodit kartu, pokud tak uděláš, získej. Získej, to uděláme. Takže získám materiál a odhodil jsem jakou kartu? Tady, vítězný. Tak, tohle to furt zapomínám otáčet, to už tak jako asi zůstane. Tak a teďka můžu začít hrát. Konečně začnu hrát po hodině hraní. Co ty nepokoje, budeme to riskovat? To je teda docela jako na hraně, to bychom prohráli hned. To je skoro je tam jako vrátit, že jo? Už já tady zase mám... Tady zase mám tyhle ty věci. Ach jo. Dobře, provedeme tohleto. Vyhosti kartu z nabídky, není co vyhošťovat, jo. To byla první akce. Druhou akcí zahraju ten nepokoj. Odhodit dvě karty z ruky. Jo, odhodit dvě karty. A pokud to uděláš, vrať tuto kartu do hodovacího balíčku nepokoju. Takže co jdeme odhodit? Hej, tohle. Abych takhle vrátil, to byla druhá akce. A třetí akcí si asi vyložím. Já tady si zahraju sjednocení. Získám dva vítězní body a zaradím to do historie. Jednorázová věc. Nemusí to zbytečně být v tom balíku. Tak, ježiš, kde to beru? Tady si vezmu 5, vrátím 3. Tak, tady ty dvě si nechám do příštího kola a tady si vezmu 4 do 6 na ruku. Tak, zase nepokoje jsou zpátky, ale mám tady nějaký karty, co se mi líbí, takže by to nemuselo být špatný. Tak, jdeme na něj. Hodíme si. 4, to docela padá. Tak. A jdeme nepokoj, no, ani jsem to nemusel dělat s tím nepokojem, jsem se bál, aby hra neskončila. Tady, pokud je to možné, utratí 3 populace. Máme. A učení průlom. Tady v tom, co mu přinese víc vítězných bodů. Tohle mu dá 5, takže vezme tohleto. Průlomista. Tak. Utratí 3 a zatoční průlom. Udělá ho. Tady se dobírá. Další karta je tady tato. Získají jednu populaci a zařadí kartu do historie. Toto přeskočíme a tady je území, takže odhodí svrchní kartu z svého vybíracího balíčku, vyhostí kartu z nabídky a tohle to tady takhle vyložej. Tohle se prdne sem. Tak a jdeme tady na to. Šup, šup.
Tohle se přiřadí semhle. Zamícháme a vyložíme. Tak. Super. A jdeme se podívat, co se mnou. Tady to vypadá na ty slávy normálně. Tady to vypadá na ty slávy. Takže tradičně tohle nemám a uděláme si tohle. Tady málo tanečního prostoru. To uděláme, tohle to chceme vidět, takže to uděláme takhle. Ty jo. Bych jako viděl ty symboly. No, snad to bude poznat, či co je. Tady to byla první akce, vyložili jsme si to. A teďka můžeš zaradit kartu do historie, nemám co. A vyhostit kartu z nabídky, to je jenom tady tahle. Tak. Ale zase nepokoj se tady vrátí. Tak, druhou akcí vyložím tady lékárnictví. Tam nic, žádný efekt není, ale bude tam pasivní při slunovratu. A zase jsem ten slunovrat neřešil svůj, což mi docela štve. Což mi štve, já si ho udělám zpětně. Odhazuju kartu tady u toho slunovratu a získám to a získám tady materiál. Omlouvám se. To byla druhá akce, tady tohleto. A třetí akce si zahrajeme slávu po dlouhé době. Opustří území jeden. A tohle to není území. Takže já nemám moc čeho na výběr, takže opouštíme tyhle ty tři. Aspoň se tady trošku pročistilo. A podíváme se tady do toho balíčku slávy. To bude slávy, přátelé. Takže, co tady máme? Volná akce, ukradni. Teďka nevím, jestli já mu můžu krást. Ale podle mě ty... Ty pravidla to nevylučujou, takže já tohleto bych teoreticky mohl mít, že bych volnou akci krat. Nebo co tady, volná akce. Pokud si říše vybuduje kartu zdarma, no tak tohle je jasný. Jo, ale bude to jednorázově. Nevadí, uděláme si slavnýho. Šup. Šup. Tak a... To by mohlo být, nebo ne, mohlo, to je všechno, mám tři akce, můžu něco odhodit, ale neodhodím. A nebo odhodím, protože bych mohl vybudovat. Takže co odhodíme? Odhodíme nepokoj. Ne, počkat, mám tři a tři bych dobral, jasně. Odhodím nepokoj, doberu si, tím pádem budu mít pět na ruce a musím jednu přidat. Pokud samozřejmě na ní mám. Takže co bychom tady každý hráč opustí, můžeš si nárukovat. Zaplať dvě, to se mi nechce. Tady čtyři teda. Každý hráč může si nárukovat. Nárukovat se mi nechce. Ale když... Čtyři k pasivní, kdykoliv zaplatíš, prosím. Co tady? Volná akce nárokuji si toto, zaradit tuto kartu do své historie. To je taky trošku zajímavé. Hej, Ramse si vezmeme. To znamená, že zaplatíme tady čtyři materiály a máme slevu jednu populaci tady z této karty pasivní. Tady zaplatíme jenom jednu populaci místo těch dvou, která tady je vyobrazená. Tak, vybudovali jsme kartu. Zamícháme balíček. A dobereme jednu. Nepokoj zrovna. Tak, nevadí. Někam musím dát vítězný bod, tak třeba tady na ten region. A jdeme na něj. Tak co, Římané? Co s tebou?
Tohle si vezme, tohle odhodí a nemá co vyhostit. To stejný, tak a nemá co vyhostit. Tohle to si nepamatuju. Egypťané, cože on získal ty Egypťany? A předtím jsem si je chtěl pořídit já, zajímavý. Nesmíchal jsem to nějak, asi ne, prostě jsem to nekoupil, jsem hloupej. Tak, odhodí dvě karty, vrchní karty se dobírací balíčku, získají vítězný bod a tuto kartu zařadí do historie. Sláva, super, no. To je hezký. Takže tady tohle, odhodí dvě karty, je takhle. A získají vítězný bod. A poslední karta tady z nabídky, blahobyt. Odhodí vrchní karty své dobírací balíčku. Tyjo, teďka zase se nakrmej strašně surovinama. 2, 4, 6. OK. 6 materiálu. A 6 populace. Tak, a já si můžu dobrat kartu. Proč bych to tak neučinil? A odhodíme blahobyt. Tohle to přesuneme sem, tohle je na jednice a teďka tady dobereme tohle. 1, 2, 3. Tak, bereme tuhle kartu, kterou už jsme teda asi měli tam zaradit dřív, ale hold, asi nestíhám všechno. Tak tohle to přiřadíme sem, teďka to normálně zamícháme, vytvoříme balíček a bylo, jakož to byla karta přerodu, tak tohleto se otočí. Tak, já teda na ten slunovrat, nebo ten slunovrat dám tady takhle. Což mi teda rovnou připomíná. Tak, je z toho říše a to se řeší tak, že místo těchto budeme teďka řešit s touhletou značkou. Jo, takže teďka bude trošku jiná tabulka. A teďka teda ten slunovrat mám učiniti. Takže slunovrat, zaplať dvě, což nechci ani nemám, nebo získej jedno. Což teda velmi rád získám jednu populaci. Můžeš zařadit kartu z ruky. Nebo do historie zkrátka. Je tady něco do historie. Tady měl být teda taky žeton, že jsem budoval, ale to dobudíš. Tady mám volný akce. Já tady tady jako nic vyloženě do historie nemám, co bych chtěl jako do historie. Takže to nevyužiju. A tady můžu odhodit kartu. To taky odhodit nic nechci. Takže vlastně takhle. Takže jsem na řadě. A já bych to udělal tímhle tím způsobem. Tady to jsou volné akce. Takže nejprve si zahrajeme volnou akci tady toho slavný. Pokud si říše, vybuduj kartu zdarma a zahraje tuto kartu do své historie. Takže samozřejmě nějakou drahou kartu za hodně bodů. Nebo nějakou jako fakt dobrou. Pasivní počet nebo karet nutných pro zahrání je snížen o 1. Dobře. Tady bych ho mohl něčeho zbavit, no. Vezmem tuhle. Tak. To jsme vybudovali zdarma. Volnou akci. Tady zase mám další volnou akci. Nárokuj si. Nárokuj si kartu. Jo, nárokuj si. Jo. Co mi tohle hodí? 4 vítězný body a tady minus 2. Dáme si tohle. Nárokujem si tuto kartu. To byla zase volná akce, která nám jde do historie, takže to se furt nepočítá. Tak. Čím jsme získali další volnou akci?
Vrať až dva nepokoje z ruky nebo z rozhodčího balíčku. Vrať prostě, takže tady tyhle ty dva vrátím. A zařadit zase kartu do historie. Tak, teďka jsme si rozjeli takový trošku kombo. Tady měla být doplněna karta. Tak. A teďka furt ještě mám ty tři akce, takže... Tohle bychom mohli opustit. Takže zahrajeme si první akci tohleto. Každý protihráč opustí území. Šup si do psy na odhazovák. Může si nárokovat tohle. Takže tady si nárokuji region. Super. Tak, to byla první akce. A druhá akce. Vyložím tuhle tu kartu, což mi dává nějaké pasivky a tak dále. A mám tady aktivuj, to znamená, konečně použiju aktivační žeton na karty. Dober si kartu, takže dobírám kartu a je tam nepokoj, olala, nevadí. Ale pak tam máme ještě nějakou věc do slunovratu a teďka vyložím nějaký region. No. Vyhosti kartu z nabídky. A nebo vyložím tuhle tu kartu. Můžu vytvořit posádku, nechci vytvořit, byla to třetí akce. Tak. Tak, tohle je konec mýho tahu. Asi ani odrazovat nebudu. A, takže, všechno se vrátí. Tohle se otočí. Jestli se tady v tom chlívu ještě někdo vyznáte, tak se v tom vyznáte ti, co tu hru už někdy hráli a ještě blbě. A nevadí. Karty nebudu odrazovat, nechám se na ruce, doberu si dvě. A bude hrát tady proti mně. Maestro. Jo, je to tak. To jsem vrátil, dobral jsem si, mám jich šest. A nic jiného. Nic jiného mě nenapadá. Dvojka, po dlouhé době trošku něco jiného, trošku změna. My jdeme vyhodnocovat a teďka už podle nové tabulky. Takže získají populaci a vyloží tento region a vyhostí kartu z nabídky. Což, jo pozor, já jsem na konci svého tahu nedal vítězný bod a myslím si, že to nebude ani poprvé, ani naposled. A uděláme to teda, že si ho tady směním, vydržme. 4, 5. 5 mu vrátím. A dám to teda sem, ne sem, protože má to být vyhoštěna z karta s něčím číslem, tak to dám teda sem. A tato bude normálně regulérně vyhoštěna podle pravidel. Podle tohoto. Tohle to přeskočíme a máme tady zařadit kartu do své historie. Zase. Tak ty už teďka pojedu nějak rychle, protože budu mít všechno. Ty vare, oni tímhletím útočili a teďka najednou se zcivilizovali a najednou to všechno pojede do historie. Pojedu z kopce dolů, koukám. Takže takhle, takhle, takhle. Tak to bylo poměrně rychlý. Tak, slunovrat, jedem. Slunovrat, zaplať dvě nebo získej populaci. Populaci získám velmi rád. Jednu, to máme, slunovrat, můžeš odhodit kartu a za to získat všechno možné. Což se mi nechce. Můžeš zařadit kartu z ruky do své historie, to se mi taky nechce. A tady slunovrat získej dvě populace, to získám právě velmi, velmi rád. Tak, a můžu zahájit další kolo, už nevím kolikátý.
Tak co tady provedeme? Máme tady nepokoje, máme tady nějaké regiony. Tady bychom mohli získat nějaký body, aby jsme mohli když tak eventuálně nakoupit kartu. Nevím, kdy se k tomu zase dostaneme. Každopádně tady bychom mohli vyložit regiony. Tenhle ten je trošku takový jasný. Tady získáme jeden vítězný bod. Proč ne? To je jedna akce. Pak si tady zahraju aktivuji dober kartu, to jsem mohl udělat předtím. Tak blahobyt, no jo, to je krásný, to je krásný. Tak to bych možná zahrál trošičku jinak, protože tady nemám ty batohy, no nevadí. Tady mám dva regiony, OK. By z toho blahobytu moc nebylo. Tak vložíme teda tohle. To byla druhá akce. Posádku vytvořit nechci. Třetí akci provedeme ještě jeden region. Tak. Tam je vyhostit kartu z nabídky, takže vyhostíme tuto kartu. To byly tři akce a nic víc vytvářet nebudeme. Odhodím nepokoje a stáhneme žetony, umístím vítězný bod, dobereme do šesti, takže ještě čtyři karty, vezmu si je na ruku. A to je prakticky všechno a zase opět hraje soupeř. Šest, tím pádem poprvé šestka bude vyhodnocovat všechny. Blahobyt. Blahobyt. Získají za každé vyložené území 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 6 populací a 6 materiálů. Přátelé, takhle se tvoří dějiny. Tak, potom můžeš si dobrat kartu, samozřejmě učiním. Tak, to byl blahobyt. Tady ta karta je do historie, to vám řeknu hned, ani to nemusíme zkoumat. Tady máme zase blahobyt, takže zase 6. Od každý suroviny. Nebo teda, jako, to ode mě není hezký, že lidem říkám, že jsou suroviny, ale budiš. Tak, a můžu si dobrat kartu, což teda taky učiním. Pak tady máme slávu, to teď nevím. Pokud je to možné, opustí tři a vezmu si vrchní kartu. Získají vrchní kartu. Opustí tři. A jinak o dvě karty, tak to je dobrý. A poslední věc. Je teda tady toto, když to sjedem, tak jediný, co tady máme, tak je tato učení průlom v civilizované kartě. A což je teda tady tyhle ty dvě, tady z toho je ve finále víc vítězných bodů. Takže učení průlom a tuto kartu zařadí do historie. Ta kostka nebyla pod ničím, tak se tam dává vítězný bod. Jo, tak to se dá stranou. A zase doplníme nabídku a poté půjdeme dosunout datu. Nicméně tady musíme zařadit kartu a vytvořit jeho nový dobírací balíček. Tak, paráda. Co ty moje sunovraty? Tady sunovrat. Získám populaci, co by ne, že jo? Můžeš odhodit kartu. No, chceme něco radovat. Ale jo, chci odhodit kartu a za to si vem materiál. Můžeš odhodit kartu, zařadit je do historie, to nemám co se přiznám. A slunovra získají dvě materiály. Já teďka jsem v takovém docela jako průšvihu, že jste si všimli, tak já, tak jsem úplně nabídku, tak já docela dost kol jako nenakupuju karty, jo.
Takže jsem si jako přerodil v říši a od té doby nenakupuju karty, jenom tady točím jako nějaký suroviny, což teda jako, no, samozřejmě jak to bude. Tak, teď už můžu teda normálně hráti. Já tady můžu udělat strašně moc regionů, hele. Jestli jde o to. Takže pozor, já to nemám kam dát. Pozor na mě, já to nemám kam dát. Pojďme to tady nějak trošku se sumírovat. Tak, to jsem tomu dal. A já si tady vložím. Tady toto, vyhosti kartu z nabídky. Ha, tak můžu jenom tohle. To byla moje první akce. Druhá akce, můžeš zařadit kartu ze své ruky do historie, vyhostit kartu z nabídky. OK, ani si je nestihám prohlížet ty karty. A vytvořit posádku nechci, to byla druhá akce. Třetí akce, tady si aktivuju, doberu si kartu. Sláva, ejhle, jdeme do slávy. Jdeme do slávy. Opustři regiony. To si myslím, že nebude problém. Takže co chceme opustit? Tenhle. Tenhle. A třeba tady tento. Podíváme se na vrchní dvě karty. Tak co berem? Co berem? Tvůj limit karet v ruce je zvýšen. No dobře. A tady volná akce. Dobr si kartu, pokud je to možné. Poté dobrou kartu odhoď nebo vrát na vrch své dobývacího balíčku. Neboj zahrát do své historie. Tak to asi vezmeme tohle. Což je teda rovnou volná akce, kterou budeme zahrát. A ta sláva teda byla třetí akce, kterou jsem zahrál. A tady teda volná akce, dobr si kartu, pokud je to možné. Poté dobrou kartu odhoď, neboj vrát na vrch své dobývacího balíčku, neboj zahrát do své historie. OK, tak si zahráme volnou akci, podíváme se na tuto kartu. A co tam je dobrou kartu, pokud je to možné, je to možné. Poté dobrou kartu odhoď, to nechci. Nebo vrát na vrch své dobývacího balíčku, tak já ji odhodím. Tak, já ji odhodím. Jiný volný akce nemám, takže pojďme teda umístit někam vítězný bod. A tady to teda otočit. Odhodit počet karet a dobrat si do limitu. Tuhle tu odhodím. A něco teda vybudujeme nejdřív. Tohle to si uděláme, protože já vůbec nezískávám karty. Takže vybudování, mám tam nějaké slevičky. Takže to odhodím, dám to sem. Tady zamícháme balíček a doberu dvě karty na ruku. Nepokoje. Tak. A jdeme na něj. Proč je tady ta sláva? To jsem něco neodhodil. Tak to se omlouvám. Až teďka jsem si to nějakým způsobem všimnul. Tak to uděláme takhle, jo. Ne, nekoukat, takhle. Šestka zase, takže budeme vyhodnocovat všechno. Takže jdeme na to. Učení průlom v civilizované kartě. Tato zase má více bodů. Strašný. Tyjo, teďka mě tady docela to podrtí. Tyjo, zaradí tuto kartu do historie. OK.
A další. A je. Utratí veškerý a za to získají body. Strašný. Ty vole, to bude kotel. Veškerý. Jo, utratí veškerý populace. No tak tohle bude mazec. Tohle bude mazec. To si myslím, že jsem měl tu hru se snažit ukončit, protože jestli tam točí takovýhle nesmysly, tak to z toho udělá hrozný bomby teďka. 10. 15. Ty vole, houby. Tohle je 15. Tohle to je 22 bodů. Ty krása. 22 bodů, tady na to ani nemám žetony. Tak musím sáhnout do legend pro další žetony. Omlouvám se. Nemám nachystáno, takhle teda mám 22 bodů. No, tak kotel, no, tak ty, tak to tam dejte. Učení pilulom, pozor, tady to se nedoplnilo, tak. Dva body, takže učení pilulom tady v tomto. A zařadí kartu do historie. Ty, a teď už je to teda fakt šílený. No, tak teďka je to ještě víc šílenější. Tak. Trošku tady s matkařem na tom stole. Barbarská karta. Zradí tuto kartu do své historie. OK, no. Už to tady balej. A tady to je... Tohle. Vyhostí kartu z nabídky. Počkat, tady jsme je doplnili. Takhle tady vyhostí kartu z nabídky. A to vyloží, jasně. Fuh. Už je to trošku šílený. Tak k tomu ještě teda získají jeden ten. Tak. Teď už jsme tady projeli vše. Jeho tady zase doplníme. Kostku dáme stranou. A jedem ten slunovrat. Tohleto jsem si měl vrátit. Slunovrat, zaplať dvě. Získej vítězný bod. To zatím se mi nechce. Zatím si vezmu tohle. Tady slunovrat, dober si dva matroše. A tady odhoď kartu. Jasně, odhodíme kartu. Počkat, co je můj dobírák. Chyťte mi to tady do sebe. Tohle takhle. Takhle trošku. Odhodil jsem kartu a za to si vezmu tady jeden materiál. Tak, teď jsem na řadě já. A bude to velmi jednoduché, já se teďka zahraju vzdor a budu vzdorovat a to znamená, že odhodím všechny tyto nepokoje. A to je všechno. A nic odhodit nechci a doberu si prostě do limitu. Tak do 6 karet. Já jsem to měl teďka rychlý, ale už těch nepokojů mám tolik, že jsem to musel zahrát. Tak jdem na něj. 5. Ne, a ne, a ne, a ne. Tohle už je teda šílený, co s tím dělají. Učiní průlom v civilizované kartě. Průlom, pozor. To znamená, že tady budeme otáčet, dokud tam poslední byl průlom. Tak. A zařadí kartu do své historie. Tohle to se má to. Pozor, tady jsou 3 karty. Tady bude konec, ten je ten bolíček. Jak jsem říkal, že tohle jsem ještě nezažil, tak aspoň to teďka zažil. Protože já si myslím, že docela to komplikuju s těma Egypťanama, že nejdu prostě k nějakému konci nebo k nějakým efektivním kartám. A vůbec se tady plácám, jako že si snažím vytvořit suroviny, ale nepřetavuju to v nic z toho. Takže se tady akorát takhle jako vymlouvám. No hele,
Další, učeň průlom. To tady není, to víme. Takže v momentě, kdy to tam není, tak on by měl získat dva vítězné body. Tak, to jde do historie. To stejný. Dva vítězné body. Takže já se tady někam nahrábnu, se omlouvám. Tak tady pět a tři vrátím. Tak. A tady další karta. Tohle to podle mě získá. Vyloží to, vyhodí kartu z nabídky, dobere nabídku a získá tohle. Tak. Super šílený. Tady je vítězný bod. Tohle to jde stranou. Tak, tohle to se dobere sem, sem, sem a sem. A to je pro zatím všechno. Hele, tady zbývají jenom dvě karty. Takže si myslím, že těch kol už nebude tolik zbývat. Fuh. Takže pokud chce něco tady, tak to je blbý, že teďka nemáme slávu. Protože ta by se mi pekelně hodila. Ta by se mi opravdu pekelně hodila. Tak počkej, máme nějaký volný akce? Nemáme. Nemáme. Tady pozor. Aktivuj. Dober si kartu. A teďka přijde sláva, prosím. Ne, další region. Kde byli, když jsme je potřebovali na začátku? Kde jste byli? Regiony. No. Ale blahoby teďka je k něčemu jet nějaký surky. Regiony. Taky úplně to není podstatný, co vykřešeme z tohohle. Tady si můžeme nárokovat nějaký karty. Tohle by nebyla špatná karta si nárokovat. A nebo můžeme vybudovat kartu, tak to pozor. Tak to pozor. Tohle zahrajem. No, tak ono to taky moc nepřinese. OK, tak budeme zahrajem to. Zahrajem to, zaplať tuto kartu. A vybuduj kartu. Ty, ale ono, to jsou dva body, to není prostě tolik, který máš taky. Zahrnu dřív tohleto. Opustí to region. Já si můžu nárokovat. Si nárokuju tuto kartu. Tak. No, a teďka já chci získat tohle, tady by byly dva. No, no, no. To byla jedna akce. Třetí akce získej vítězný bod. Když vložím ten region. Tak. To byla druhá a třetí akce bude tady tato, zaplať dvě a za to si nárokuj. A nárokuj si tohle.
Byť teda si to nároku s tím nepokojem, ale tady si myslím, že bych mohl dostat vítězný body za ty obilí a za ty kapky, co mám. Takže takhle. A tady se dobere karta. No a to si myslím, že teďka to spustilo konec hry. A ještě teda, já jsem zahrál teda 3 akce. Tak, normálně se dokončí ještě kolo. To znamená, že on hraje po mně a pak se hraje celý jedno závěrečný kolo. Takže normálně teďka hodíme kostkou. A jednička. Tam teda přijde vítězný bod a jdeme tady na to. Tohle to už známe. Učeň průlom. Ten tady není. Takže to normálně získají. A získají k tomu 2 vítězný body. Jdeme dál. Tohle to získají, vyhostí kartu z nabídky, což je teda tady tato. Nemáme tam co dobrat. A odhoď kartu. Dál teda máme tady blahobyt. Ten nám říká, že získají za každé. A já si můžu dobrat kartu. Blahobyt za každý. 2, 4. Takže dostanou 4 materiály a 4 populace. Tak, a tady 5, zase blahobyt. To stejný, já si můžu dobrat kartu a mi dostanou 4 populace a 4 materiály. Tak, to je všechno. Teďka po ještě jedno kolo, ale nejdřív se vyhodnotí slunovrat. Co tady máme? Zaplať 2, aby si získal vítězný bod. No tak to udělám rozhodně. Aby na mě bych taky jako něco z toho měl, že jo. Tak. Slunovrat může hodit kartu. Za to si dober kartu. Tak je tady něco pitomýho. Něco vyloženě pitomýho. Tady odhodím kartu a doberu si kartu, kdyby tam měla být nějaká epická. Tak a teďka můžeš zahrát kartu ze své ruky do nebo do toho balíčku do historie. Asi ani ne. A tady slunovrat získají 2 matroše. Tady dám 5 a vrátím 3 materiály. Tak. To je všechno, tohle mělo jít sem. Tohle jde mimo. Tady jde, sem jde karta. Tohle to se zahodí. Zamíchá. Tak. Tak. Teď jsem na řadě. Já úplně v posledním kole této hry. Vypadá to, že dostanu strašně rozdrcenou, ale dohodou to se ctí. Tak teďka nějak chytře. Určitě si zahrát slávu. Jo? Určitě si zahrát volnou akci. No a pak je otázka, jestli se zbavit nepokoje, anebo získat nějakou kartu, která by byla tak zásadní. Asi se zbavím toho nepokoje. Takže nejprve
Pojďme se zbavit o nepokoje. První akce. Odhoď dvě karty. Jedna. Druhá. To máme první akci. Druhou akci si zahrajeme slávu. Nebo počkat. Nebudeme chtít něco. Tady. No, tak to je volná akce. Tak se mrknem. No, tak taky dáme tady na odhazovací balíček. To byla volná akce. Teďka uděláme tady z něčeho. Tady by se dalo udělat průlom. Tady by se dalo udělat průlom. No, tak tohle to je celkem jasný. No, celkem jasný. Hele, mám tady čtyři regiony. Takže zahrajeme tohle ty dvě karty a nebudeme se v tom štrachat. To je jasný. Tahle ta karta, opustíme tuto kartu s kapkou. Jo. A pokud jsem říše, učiním průlom tady, to znamená, že to beru bez těch nepokojů. Tak, to byla druhá akce. A poslední akce, kterou provedu, zahraju slávu, opustím tři regiony. Pustím tři regiony a podívám se tady na poslední dvě karty slávy. No, samozřejmě tuhle 7 vítězných bodů. Tak, to je vše, co mohu učinit. To je zcela všechno, co můžu učinit. Vzhledem k tomu, že to už nebudu hrát, tak to klidně můžu odhodit z ruky a teďka dohráme teda jeho. Dvojčička. Tak jedem tady. Tohle to odhodí, můžu dobrat, nechci. Tady tohle odhodí sláva, to jsem zapomněl. Pokud to je to možné, opustit si regiony a vezme si vrchní kartu. Ty krásu. Tak jo, no. A poslední jeho karta, blahobyt. Blahobyt, já si můžu dobrat kartu a on dostane za každý území, takže dostane 4 populace a 4 materiály. Teďka ještě proběhne poslední slunovrat této hře. Koukám, jestli mi přinese něco zásadního. Můžu přesunout něco do historie, ale myslím si, že tady nic není, co bych chtěl být v historii. Takže maximálně tady můžu získat dvě tohle. A to je všechno. To je úplně konec hry Imperium, dějiny, legendy dohromady. Vypadá to, že Římani mě asi porazili, protože jsem ty Egypťany nehrál úplně celé efektivně. Protože zkrátka jenom mám nahraný, ale chtěl jsem si je vyzkoušet takhle live. No a pojďme teda na to. Pojďme na to mrknout. Pojďme si sečíst vítězný body. Teďka to bude takový trošku jako šílený, ale já si myslím, že se tím prokoušem. Každopádně určitě tam byly nějaké chyby. Nebojte se napsat do komentářů, protože tato hra, vidíte, že dokáže být jako znět karet a žetonu. Ale nebudem to odhalovat, jdeme na ty vítězný body. Tak co se tady teda sčítá, přátelé? Jednak všechny tyhle ty vám přinesou jeden vítězný bod a pak prostě karty. Karty, které se nevybudovaly, tak ty se dávají stranou, ty se nepočítají, ale všechno, co máte vyložený v odhazovacím, dobíracím, historii, tak se to se všechno počítá. Takže nepočítá se tady tohleto. To dám teda stranou, aby jsme si tady udělali trošku místo.
Tak, tohle to teda je ještě jeho karta. Tohle to se mi všechno počítá. Tohle se mi nepočítá, to jsem nevybudoval, takže to dávám radši stranou. Tohle to zase se nepočítá jemu, to dám teda taky stranou. Teďka tady jsou všechny žetony. Tohle to pojďme odstranit. Tak, a teďka tady mnohdy se něco počítá za historii. Tohle to odstraníme takhle. To můžeme dát úplně, úplně, ať je tady čisto. Aspoň na chvíli v průběhu té hry. Tak, a tohle to jsou věci z odazováku. A tohle to je moje historie. Takže nejprve vítězný body. To tady budu někam psát. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 a 5 je 24 vítězných bodů. Tak za to, ale to je v pohodě, on jich tam má asi tak třikrát tolik, takže to je jedno. Ale jedeme. Aha. Takže máme propisku, která nepíše. Tak teď už to píše. Tak co jsme říkali, že mám 24 bodů zatím. Tak. Teďka tady máme jeden vítězný bod. Tady máme 8, takže máme 9 vítězných bodů. Tady máme nějaký otazník. Tohle je 18 vítězných bodů. Tady to je minusové. 27 vítězných bodů. 38. 42 tady z toho, minus tohle. 42, 43, 41 vítězných bodů z karet. Tak, tady na tom nic není. Prozatím teda. Dáme stranou. Tady mám nějaký otazník. Tady nic. Tady mám plus 3. Takže to dáme, tady nic, tady nic, tady nic. Tady to je 10, 13 dalších. Tak. A teď se mrknem na tady ty otazníky. A dva, pokud to bylo v historii. Tohle to v historii nebylo, takže nic. A tady mám 3 body za každý civilizovaný karty. No a ty jsem právě moc, jako měl jsem je kupovat efektivnějc. A dobrý, tak teďka je to 9, 9. Tak je to aspoň prostě 9 vítězných bodů. Tak. A teďka poslední věc. Mám bod za každý to, tohleto. Pokud je tady hvězdička, tak maximálně jde za to z toho vycucat 10 bodů. Jo. Takže kdybyste tady měli 40 tohle, tak já vám to k ničemu. Z hvězdiček je maximálně 10 bodů. Takže klasy a kapky hledáme. Zatím nic. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vítězných bodů tady z té karty. Tak, to už je opravdu všechno. Jo, tady to máte i zvýrazněný. Otazník samozřejmě podle toho, když splníte podmínky. A tady maximálně 10 vítězných bodů.
Jo, takže teďka si umím počítat. No, to sečteme na konci, aby to bylo zajímavý. Teďka si dáme Římané. No a tady to bude trošku větší mazec. Takže nejdřív tohle. 10, 15, 20, 25, 35, 40 a hezké číslo 45. Takže už tady vidíte poměrně mazec. Tak, a teďka si vezmeme tyhle ty karty a pojedeme body. Takže tady to nebylo v historii, takže tohle má za 3. Tuhle tu kartu. Tady má 2 vítězné. No, tak může počkat, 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 opatrně. Opatrně, tohle to nic. Nic, tady jsou 3 body. 4 je 7. Hele, tady má bod za každou tu populaci, takže maximálně 10 tady za ten Řím. To má, že jo? To tam měl. Tak, tady to. 3 body navíc. Tady jsou hvězdičky a otazníky, to se máme pak, tady taky. Tady taky, tady taky, tady taky. Ježišmarja. To je peklo. 4, 6. Jo, tady fakt jako docela rozjel masce. A tady jsou otazníky. Ty vary, no tak to je něco. Tohle je hotový. A teďka tady. Jeden bod za každé 3. Takže to se podíváme, kolik tam má. Jeden bod, 2 body, 3 body, 4 body tady z této karty. 2 body za každý věhla. Ten, to vidím, že má 2, 3. To má 3 body. Takže plus 6. To je mě ten Říman strašně na trh. Za každých 10 jeden vítězný bod. OK, takže nechám je to spočítat. 10, 20. 40, ty vady. Takže plus 10, teda plus 4 body, že jo? Tady má za každý nepokoj, který já mám. To jsem měl jeden. Má jeden vítězný bod. Tady má jeden bod za každých 5. 45. Tady má 9 vítězných bodů. OK, no. Tady na to se musíme mrknout. A tady jeden bod za každé 3 vyložené, ojojoj, to neměl, to neměl, to neměl, to neměl. A tady máš 6 za historii. Tak, teďka hledáme 2 body za každý domečky. Jeden. Dva. Tři. 3 krát 2 body je 6. Ten mě brutálně rozdrtil, úplně brutálním způsobem. A tady má jeden bod za každou civilizovanou kartu. Takže jeden, dva, tři. Ten je tam jel, no. 4, 5. Takže 5. No a to je všechno. Sice bude mít tak jednou tolik nebo 3x tolik víc vítězných bodů, ale nevadí. Jdeme to sečíst. Já jako
i když jako prohraju, tak jsem prohrál se ctí. A je to pro mě výzva do další hry. A to neznamená, že mě ta hra nebude bavit. Ale dost bylo řečí, pojďme to ještě jako sečíst. No, takže nebudu předstírat, že jsem to počal z hlavy, protože máme někdy kolem půlnoci a hodil jsem to mezi něm do kalkulačky, ale vás jsem z toho vynechal, takže já jsem získal, prozradíme si to, 97 bodů a Římané získávají 115 vítězných bodů. Doufám, že to je spočítaný dobře, protože je toho tady fakt mraky. Každopádně prohrál jsem, jo, jsem loser, ale zase bych neřekl, že úplně tak jako markantně, jako že by to bylo třeba 30 ku 90, nebo ještě si myslím, že to je tak nějak přiměřeně, protože já za ty Egypťany jsem opravdu nedělal to, co jsem měl a nebyly to jako vzorní Egypťané, jak by měli být hraný, jo. Každopádně mě ta hra strašně baví, strašně mě nadchla. Chci si zkusit prostě všechny národy, ale asi k takovým utopistům, Artušovcům a Atlantianům se jen tak nedostanu, ale minimálně ty z těch dějin si chci vyzkoušet všechny, ještě všechny nemám vyzkoušený. A doufám, že někteří z vás, kteří tohleto video sledovali, tak se mi aspoň trochu do té hry nalákal, protože je to jako karetka a všimněte si, že ten rozsah je tady fakt veliký, jak u nějaký prostě sofistikovaný deskový civilizační hry. Jo, není to teda úplně jako vložně, není to jako civilizace samozřejmě, ale jako není to malá hra. A myslím si, že za krabici prostě pod 1000 korun dostanete prostě 8 národů, který se fakt hrajou každý jinak, tak dostanete docela jako nášup. A to nemluvím o tom, když si pořídíte obě dvě ty krabice a smícháte je dohromady, jo. Tak prostě nemusíte hrát něco jiného. Ale vidíte, že se budete dostávat nějakou herní dobu kolem 2 hodin, na začátku to bude přes 2 hodiny, pak si myslím, že to, když to dostanete do ruky, tak se dostanete třeba za hodinu a půl, když k tomu nemusíte takhle mluvit jako já. Každopádně děkuji, že jste se koukali. Tohle byla hra Imperium, kde jsem použil z legend Egypťany a z dějin jsem použil hry, respektive národ Římany. Já děkuji, že jste se koukali a zase u nějakého jiného videa. Mějte se hezky a čau.